Jídlo se vám na talíři neobjeví jen tak. Stojí za ním tvrdě pracující lidé, kteří se starají o to, abychom měli každý den co jíst. A za nimi stojíme my. Masoprofit. Nejlepší partner pro řezníky a kuchaře. Tak přátelé, já vás zase vítám u nejlepšího podcastu a určitě se i dnes ptáte, proč jsme tak nabubřelí a říkáme si nejlepší podcast. No, protože si pořád zveme jenom ty nejlepší lidi ze svých oborů, bavíme se naprosto o všech tématech a žádný argument u nás nedostane ban. A dneska si myslím, že to bude extra výživné, protože pozvali jsme tady nejlepší policajt mezi Los Angeles a Vinohrady, Petr Rajf. Ahoj, děkuji za pozvání. Vedle nejlepší člen útvaru speciálních operací vojenské policie, abych to řekl správně, člověk, který 18 let sloužil v ozbrojených složkách a spolumajitel Tor Tactical Lumír Němec. Ahoj, Lumír. Ahoj, děkuji za pozvání a jenom rozhodně nejsem nejlepší. Jsem člen. Já vím, že jste skromný, ale tady musíš jako být takhle, nejlepší. Ne, já jsem nejvíc vidět. A tady nejlepší zámečník, bývalý elitní člen urny a coach a chiropraktik a takový Mike Tyson jógy, Martin Svozil. Ahoj, Martine. Tak to teda moc děkuji, jsem ještě nikdy neslyšel. Já se snažím. Ale moc děkuji a zdravím. Tak, přátelé, je to live, vy se ptejte, je to o vašich dotazech, my si tady zatím tak budeme povídat. A nejlepší dotaz dneska získá tady tu katanu od Masoprofi, která dokáže amputovat cokoliv. A Petr přines ještě speciální ceny. Petře, možná to představ, co dostanou ještě diváci k tomu. A pořádně to prodej, jako Horst Fuchs Teleshop. Je tady nášivka Los Angeleské policie oddělení Newton. Někteří z vás to můžou znát z filmu Patrola. Takže já jsem měl možnost tam jezdit, zažít tu hlídku, jaký to tam je. Takže to, co vidíte v tom filmu, tak tam jsem jezdil a dovezl jsem vám od tam nášivku přímo z toho oddělení. A k tomu samozřejmě i nálepku toho policijního odznaku. Takže máte originální nášivku přímo vlastně z filmu Patrola, by se dalo říct, nebo z toho oddělení. Z toho oddělení. Jo, takže k té kataně dostanete ještě toto. Ptejte se a já se zatím zeptám, kluci, dneska jako ten název jsem si dal tak jako v akci, to znamená, jak vy se udržujete, my jsme se tady o tom debatovali, jak vy se udržujete v nějakém akčním režimu, abyste byli schopni jít případně do akce. Martine. V akčním režimu. V akčním režimu. Ano, bude to znít opravdu dobře, ale jogou, meditacema, no. A jo, asi by se dalo říct, že práce se svým tělem, no, se vším, co se dá zjistit o těle, tak tím se zabývám. Hele, a jak třeba vnímáš lidi, kteří v 45 zvedají 150 kg na bench? Tak obecně. No. No, tak asi s takovým člověkem je potřeba probrat, k čemu to potřebuje. Jo, co ho k tomu vede. A pak mají třeba ještě problémy se zády. Potom. No, tak to je jasný. Jako nadváha, velký váhy, v podstatě se zdravím nejdou ruku v ruce. Nikdy to nejde, to prostě nespojíte. Kdybyste se zbláznili, vlastně neznám ani nějakého vysoce nebo delší dobu mladého kulturistu nebo člověka, který opravdu dělal extrémní věci, který by byl jako 100% zdravý. Jo, oni to udržují, že on to myslí, no ale to tělíčko má většinou nějaký neurochirurg nebo ortoped v péči dost často. Častěji, než bych chtěl. Lumíre, co bys takovému člověku poradil, kdyby třeba někdo zvedal 150 na bench? Já bych mu poradil, ať se podívá na ty lidi, kteří dneska blbě chodí, jsou v oberlích, eventuálně jsou na vozejku, že ho to klidně může potkat a ať se jako na tohleto vykašle. Já jsem byl celoživotní jako zastánce jako účelový síly, to znamená, vždycky jsem preferoval lano, chyby a práci s tělem,
A i v rámci vlastně praxe, jak už u policie, tak u armády, jsem se právě setkal s lidma, kteří prostě přišli a zvedali hodně na bench a měli dojem, že jsou nabušený, a pak jsme jim řekli, hele, tady máš lano a vylez nahoru. A on nebyl schopný vylez nahoru, protože byl, jako byl silný, ale s tím tělem nemohl pracovat. Takže já jako nikdy jsem železa netahal a prostě vždycky jsem celoživotní zastánce účelový síl. Petře, co ty bys kázal? Já bych vám do toho zasvětil, my jsme se o tom tady bavili, že Petr zvedá stopade na bench a když je to lehký, záda. Když je to lehký trénink. Jako na rozjezd. Ještě jednou... Ne, takhle, proč to děláš vlastně? My jsme to začali, že kluci, když tě viděli, tak si čím dál jako nafouknutější. Takhle, já prvotně ještě chci jednou poděkovat za pozvání, protože to je pro mě čest. Takovýhle dva bojovníky a já takový vozovka mezi něma Niemand, který už teďka jenom sedí na operačním a zvedá telefon. A je pravdou, že Lumír mě pamatuje ještě, když jsem byl poloviční. No, byl si drobnější, výrazně drobnější. Takže to jsem ještě něco možná i uběh. Dneska to neuběh. Proč to dělám? Protože to miluju. Je to prostě moje láska k tomuhle sportu. Je pravdou, že je potřeba to dělat hlavou. Ne bez rozmyšlení prostě zvedat, ale bohužel mě když opadne bolest, tak ta hlava odejde taky a začnu zvedat. No. Ale jestli se tady vůbec může dělat reklama nějaká, nebo to... Můžeš dělat reklamu, cokoliv. Mým pošlu fakturu potom. Dobře, je pravdou, že navštěvuju Body Balance Clinic, kde se mě snaží dávat dokupy a zatím se jim to daří. Ve chvíli, kdy prostě se jim to nebude dařit, tak to už asi skončí na operačním sále. Ok, takže ty, oni tě dají dokupy a ty se pak jdeš zničit. Jako. To ne. Jsem to chtěl říct, že to nejde úplně dohromady. To ne. Já jako chápu na pro... Kdyby šel na dietologickou kliniku ne. A pak šel do Mekáče. Ne, to rozhodně ne. Je to o tom, že vlastně mě tam, měl jsem teďka nějaký problém, je to asi 2 měsíce zpátky, kdy fakt jsem ani pomalu nemohl chodit, tak mi hodně pomohli a teď je ještě potřeba doladit nějaké věci a zatím chodím, je to v pohodě. Já si myslím, že teda z pohledu Body Balance ty seš ideální klient. Samozřejmě, prostě že bych se tam rád vracel. Přijdeš, zaplatíš, oni tě dají dohromady a vědí, že za 3 měsíce tam přijdeš znova. Jako no business je, plán super. Je potřeba to v té palici srovnat. No. Nicméně, tohle není psychologická poradna Petra Rajfa. Ale škoda, hezky se to rozjížděl. Můžem se do toho trošku to... Kluci, mě by zajímalo takhle na rozjezd, jak vzpomínáte na léta aktivní služby. Ty máš částečně aktivní, ale sedíš teďka na dispečinku, takže to je tak jako... A jestli byste se třeba nechtěli vrátit, jestli vás to někdy jako netáhne jako zpátky do akce. Hezky, že začíná zpráva, že? Jasný. No, tak já začnu tím, co jsi se ptal na začátku, nevrátil. Já jsem opravdu odcházel s tím, že už mě nebavilo ani střílet, takže ta část, taková ta, co potřebuješ tu vnitřní agresi, tak tam vlastně fakt jako mě začala opouštět. Vůbec nemám chuť mlátit lidi. A já už jsem to i někde říkal, že vlastně první, co mě potkalo, bylo, že jsem vlastně nechtěl být ani ty zlý. Ano, to jsi říkal, jo? To mě zaujalo. Takže v podstatě to bylo takové jako, že tak a co teď? No a shodou okolností jsem zrovna začal žít s paní, která dělá jogu, hot jogu. Jo, to zjíš, nebyla jiná cesta, než to zkusit. A jakmile jsem to zkusil, jsem to propadl. A mě tam ještě zaujalo to, jako co si myslíš, že k tomu vedlo? Nebo kdy přišel ten zlom, jako že jsi byl toho kriminálníka a už si řekl, už mě to nebaví. Ty, bylo to, nebylo to hned, jo, jako já jsem se pral strašně rád. Já jsem nebyl moc hodný člověk, jo? Já ani nemůžu do politiky, protože já jsem fakt jako, takových čertů by vylezlo, jo. Ale já jsem fakt jako rubal s tím, že když někdo řekl za co, tak jsem mu řekl zadarmo, to fakt mi to dělalo radost. Jo, někdy se za to stydím a pak si říkám, ty vole, minulost je jak vězení, který si stavíš sám, jo? Takže to nechávám bejt. Jo, snažím se být takový, abych jsem jednou si zasloužil odpuštění od těch lidí, kterým jsem škodil. No ale opravdu, jakmile jsem potkal tuhle tu situaci, jakmile jsem zjistil, že se dá dělat taky něco jiného, než bušit, jo, mlátit se někde, tak už pak to celkem šlo samo. Blbý je, že jakmile jsi 20 let na tom polštářku státního zaměstnance, tak odcházíš, ty iluze byly nádherný a ta realita byla brutální. Jo, to bylo fakt jako náraz do zdi. Co do zdi, na ten kapitalismus, na ten svobodný. No to mě přijel tank a ještě zacouval všivák, ty, jako, jo, že fakt si říkáš, ty vole, v tomhle tom někdo funguje. Jako, jo, ale zpátky bych nešel.
Jo, vůbec mě to netáhne, vůbec mi nevadí ty překážky, které musíme překonávat. Každou chvíli je něco, že buď nechodí lidi, nebo přijdou opatření. Jo, pak se někdo rozhodne, že si bude někde něco vyřizovat. Jo, nějak se na to ten svět reaguje, lidi jsou ve strachu s energiem a mají strach pustit prachy a ty služby to vždycky odnášejí první. Ale i tak jsem v té svobodě, v té lásce mý ženy fakt spokojený. To zní krásně. Lumíre, jak to máš ty? Já to mám tak, že na to vzpomínám hrozně rád a s láskou. Kdyby nedošlo k tomu, že vlastně zrušili útvar, tak já bych neodešel. Protože já jsem to nikdy nedělal jako poslání, nikdy jsem to nedělal pro prachy, ale já jsem to dělal, že mě to bavilo. Jo? Mě to vlastně přitahovalo od dětství, akorát s tím, že já jsem 65. ročník, a vlastně, když jsem skončil školu, tak jít k policajtům nebo do armády znamenalo stát se komunistickou železnou pěstí a to jsem nechtěl. Takže jsem šel, ať začal jsem jako strojvedoucí, ale když to ruplo v 89., tak jsem samozřejmě začal hledat nějaké cesty. Nebylo to jednoduché, než jsem se tam dostal, jsem musel udělat spousta věcí. Ale když jsem se tam dostal, tak vlastně můj sen byl dostat se k urně. Já jsem šel k policajtům, protože se chci dostat k urně. Do dneška si pamatuju ten pocit, když jsem si poprvé nasadil na hlavu červený baret a jak jsem byl strašně pyšnej a hrdej na to. A tu práci celoživotně jsem dělal s láskou, protože mě to prostě bavilo. Mě to fakt strašně bavilo. A potom vlastně, když zrušili útvar, tak já jsem měl dvě možnosti, buď teda zůstanu v armádě, ale na jiný pozici, anebo odejdu do civilu, ale protože jsem takový trošku hrdý a narcistický parchant, tak jsem si řekl, když nejsem dobrý na tohle, tak já na to kašlu a šel jsem do civilu. A tamhle musím s Martinem naprosto souhlasit s tím, že civil to je prostě něco úplně jako pro nás, když po 20 letech jako státní zaměstnanec, takže ocitneš v té civilní džungli, takže to je jako strašně, strašně jako nepochopitelný. A protože ty, ať už policie nebo armáda, tak můžeme si o tom myslet, jaký je to bordel a že to teda úplně ideální není, ale furt něco platí, něco se dohodne, ono to platí. V civilu najednou zjistíš, že neplatí nic, že prostě já jsem spoustakrát si naběh, protože pro mě je podání ruky víc než smlouva, ale v civilu zjistíš, že ani ta smlouva neplatí, že dokud prostě nemáš peníze na účtě, takže se každý snaží s tebou, a teď to slovo nepoužiju, ale prostě vyběhnou. Takže jsem se v tom musel naučit žít a jestli bych se vrátil, hele, já už jsem starý. Jo, já už jsem starý, je mi 58 a já už si jako musím přiznat, že byť se na to necítím, tak jako spousta věcí už bych nedal, takže už jako budu dělat to, co dělám a musím říct, že to, co dělám, jako, že mě baví, protože víceméně já se pohybuju furt nějakým způsobem, se pohybuju v oboru a cvičím lidi, předávám zkušenosti, jezdím po světě, takže já jsem spokojený, to je jako určitě. Ale kdyby to šlo zvrátit, že bych neodešel. No a Petře, protože ty jsi ještě ve službě, tak naopak u tebe bych se zeptal, jestli bys třeba naopak nechtěl ke klukům do urny. Jsem na to starý. A ne, já bych se vrátil do dob, kdy jsme jezdili po celé Praze a Lumír nás cvičil. To byly jedny z nejlepších asi dob, co jsem kdy zažil. Nicméně teď, co vidím, co se děje, nejen vlastně to vidíš na sociálních sítích, v televizi, jak se lidi chovají prostě k uniformě, tak jsem rád, že jsem prostě v té kanceláři, protože mě vždycky strašně iritovalo, když někdo v fúzovkách plive na uniformu, nadává, natáčí si, což je strašně moderní, ale potom, jak dostane po hubě, tak tu uniformu potřebuje nutně. A mě to vždycky strašně iritovalo. A i když to teďka vidím prostě na těch kamerách, co se děje prostě v té Praze a vidím ta gestikulace těch lidí vůči té složce, ať je to městská nebo státní, jak se chovají, tak říkám, tyhle, ne, já ještě, že tam nejsem, protože oni by mě sem vyhodili. Takže kdybych se vrátil do doby, kdy nás cvičil Lumír, a jinak jsem rád, kde jsem. Tak to mě zajímá, jak to vypadalo, když vás cvičil Lumír, a ještě mě ty chtěl něco vzkázat, ne, někomu, tuším. Nebo to byl ty, Lumíre? Na mě to napadlo, že někdo tam psal. Mě to je jako, že si pamatuju půl hodiny zpátky. Ty jsi měl ty nárazy do hlavy, že tak. No nějakému něco tam psal, něco, mě to napadlo, jo, jak to říkal. Jo, ano. Jo, já teda na Facebooku fakt neumím hledat, to jsem si nedělal legraci, jo. Ale kamarád mi to poslal, jsem tam našel vzkaz, že fízly nemusí,
jo, že má jiný program, jako takhle. Já respektuju úplně každý názor, jo, a myslím si, že to je správně, že to může říct, jo, a myslím si, že by si toho měl vážit, že to může říct, ale fakt mu nepřeju, aby si to přečetli kluci, co mu pojedou pomoct. Ne, tady jako já jo, až bude mi fakt trapo. Úplně stejně, že jako spousta lidí na policajty nadává, jo, do té doby, dokud se nedostanou do nějakého problému a pak řvou, jak to, že tam nejsou. A ještě bych navázal na to, co tady říká Petr, jo. Já když vidím, co se dneska jako děje, co si lidi jako dovolujou k policajtům, tak já bych tam vydržel týden a to buď by mě vyhodili, anebo by mě zavřeli, jo, protože na to, že za někým přijdeš a požádáš o občanku, protože mu uděláš káočko a on si tě automaticky začne točit, zastavíš někoho, kdo udělá dopravní přestupek a první, co je, že vyleze ten frajer s mobilem a natáčí si tě. Já bych fakt na to jako nervy neměl. A myslím si, že to je jako obecně problém policie, že policie ztrácí respekt. A ztrácí respekt díky tomuhle tomu, protože ty kluci v podstatě nevědí, co mají dělat. Oni vědí, že když na něj vyleze někdo s tím mobilem, tak v podstatě, když ho přetáhne pendrekem, tak má velký problém, protože se za něj nikdo nepostaví. A na druhou stranu, když si to nechá líbit, tak prostě přijde dál a bude přitvrzovat. Že? Svýho času byl ten fešák, jak on se to jmenoval, já mě úplně hrozně vytáčel, Mike je pán. To byl, s tím já mám svoji historii. To byl ale, jo, a zase, nemůžu to slovo říct, jo, ale prostě úplně jako hrozný. Jo. A to je prostě problém, který ty policajti vnímají, že ztrácejí respekt. A když se vrátím jako do doby komunismu, jo, nikdo jsme je neměli rádi. Všichni jsme věděli, že to jsou prostě kolikrát jako opravdu jako plní pitomci, ne všichni, rozhodně to nebudu paušalizovat, ale co je holej fakt, že když přišel do hospody ten chlap v té zelené uniformě, tak ta hospoda zmlkla, protože z těch policajtů měli respekt. A to je to, co dneska té policii chybí. A ty kluci na té ulici, kteří jsou v tom přímém výkonu, tak ty to nejvíc odskáčou, protože jsou na první ráně a úplně jedno, jestli je to městská policie nebo státní policie. Prostě ta uniforma by měla mít respekt. Když se mnou promluví policajt, tak já bych si v životě nedovolil vzít mobil a říct, já si tě natáčím. Nikdy bych si to nedovolil. Dokud prostě tohle to půjde, tak ta kredibilita, teď jsem hledal to slovo policie, půjde dolů. No, já bych to asi rozdělil, že ty, já vím, že ty nemáš rád komunismus, že neobhajuješ komunismus, ale že tehdy měli respekt policajti. Ale vy jako byste mi vlastně vzali tady to téma, tím já jsem chtěl začít, vlastně jak vnímáte aktuální postavení policie lomeno armády ve společnosti. Takže, Martine, navaž na to. Jsi si fakt sedl blbě, tady to jsou témata, to se fakt dobře začíná. No. To je tak na rozmluvení, pak přejdeme k těm vážným. Hele, já jsem tu policii měl hodně vlažnou a fakt, a je to přesně jak říkal Lumír, do toho okamžiku, než jsem si nasadil ten rudej baret. Jo. Červený. Červený baret. Je to lepší výraz. Je to lepší výraz. Ano. Jo, já jsem tu práci zbožňoval, ohromně jsem obdivoval kluky, co šlapou na ulici, jo, protože já jsem strávil vlastně každý den v týdnu přípravu na to, že když někam přijdu, že prostě budu muset překonat nějaký odpor. Když to ty kluci v podstatě furt jenom sloužili a nikdy nevěděli, jestli se projdou, anebo jestli budou fakt něco řešit. Jo? Je to fakt jako hrozně těžký. Já vůbec nechápu, že nemají větší prostor na rehabilitaci, že s nima nekomunikuje někdo, aby ten strach z nich zmyl. A pak se bohužel se to ventiluje někde doma. Jo? Ty lidi to nevidí. Jo, on vytáhne mobil, nacpe mu do držky a myslí si, jak vychcel s policajtem. Jo. Takže možná, že by stálo za to těm lidem trošičku poučit je už někde na nějakém tom základním nebo středním školství, že ten člověk tam není od toho, aby ho otravoval a zdržoval, jak někdy konstatuju, ale od toho, aby mu fakt pomohl překonat nějaký složitý období. Jo. Takže já jsem v podstatě fakt měl obrovský respekt. A, no, já teda teď budu oponovat, jo, protože tady není jako jak budete reagovat na ten argument, že zase jako ta druhá strana říká, že policajti se chovají jako kreténi někteří. No jasně, ale ukaž mi obor, v kterým nejsou dobrý a kreténi. Jo? A kvůli tomu, že z desítek tisíc policajtů ty narazí zrovna na blbce, neudělám blbce ze všech. Jo? Jo? Tady se paušalizuje, protože je to hrozně populární. A bohužel média jim nahrávají. Jo? Protože pak místo, aby řekli, helejte se, je to výjimka. Jo? A je to fakt jako zajímavý. A je dobrý se z toho poučit, tak z toho dělají policie, provedla. Jo? Neřekne tenhle ten člověk. Policie. Jo?
A tady už se pak vytváří podhoubí na to, že když je to v policajt, nedej bože v uniformě, takže si nezaslouží respekt. Mm-hmm. A hotovo, nazdar. Jo, pak ještě soudnictví dá za párkrát za pravdu nějakým puberťákům. Jo, fakt někdy, tyjo, dobře trefená facka by byla za všechny ústavy a zákony fakt jako, ale jako žijeme v době, kdy násilí je v podstatě vyřešený, už se ví, kam patří, jo, ale potřeba jako to vycentrovat, jo, že se to zneužívá zase opačně. Já bych jenom na tohle to navázal, jak jsi říkal, protože to je přesně to a já si myslím, že jako zrovna média v tom hrají poměrně dost negativní roli. Jo. Protože v okamžiku, kdy je nějaký problém s policajtem, kdy policajt udělá prostě nějakou chybu, anebo prostě, jak jste říkali, že se chová jako prase, tak se to strašně nafoukne. Na druhé straně pak jdou policajti a prostě jdou, jenom jsou to kluci tady pochůzkáři a někomu třeba zachrání život. Ale o tom už se nikdo nedozví, protože to není zajímavý. Tohle to je zajímavý, to je velký boom, uděláme z toho titulek, to se nafoukne, všichni to čtou. To, že ty policajti udělají třeba mimo službu něco hodného, tak se to rozvíš prostě na Facebooku, kdo sleduje nějaký speciální stránky. Ale žádný ty média to neuveřejní. Takže si myslím, že tomhle s Martinem naprosto souhlasím, že ty média prostě z toho udělají a nafukujou to a pak to šíří v podstatě jakoby tu negativní vlnu proti policajtům. Tady je hned proti dotaz a možná nechám klidně Petře tebe odpovědět. Honzík Eš se ptá, policista si natáčí mě, proč já bych si nemohl natáčet jeho? Ale to zase, jo, to určitě, ale jde to o to, že si tě natáčí, nebo vás si natáčí, že má tu kameru na sobě. Uh-huh. Je to tak, že vlastně teď už se fasujou kamery do služby, vždycky, my jsme teda ještě za začátku nosili svoje kamery a je to z důvodu toho, že kolikrát nás lidi obvinili z toho, že jsme opilí, že jsme si řekli o úplatek, že jsme mu nadávali a tak dále, takže to byla i moje ochrana, není to jenom o tom, že prostě to mám natočený, že budu mít natočený hezký záběr, jak tamhle se něco děje, ale byla to i hlavně moje ochrana, protože pak bych šel soudu a já tady mám důkazní prostředek, že ten člověk lže, že mě neprávem obvinil. A nejvíc populárně je totiž to, že když policejní hlídka někoho zastaví a on se chce vymanit z toho přestupku, tak řekne, vy jste opilej a zavolejte vašeho nadřízeného. A teď si myslí, jak prostě s tím vyjebal, že prostě tak jsem projel na červenou a co, a já tady obviním policajta, že je ožrali a oni ho budou řešit a mě nechají v klidu jet. A já prostě mám důkazní prostředek a to, že si někdo natáčí policajta, vemte si to, jak je to fakt nepříjemný. Uvedu příklad. Pátek, sobota, noční, v centru, v létě, tisíce turistů, neskutečný bordel, jezdíte tam celou noc a řešíte tam furt neustále rušení nočního klidu, veřejný pořádek a tak dále. Jsou tam skupinky lidí, kteří mezi sebou machrujou, hele, fízlové, tohle z toho myslí si, jak je strašně vtipnej, a posloucháš to půlku noci. A ono to není vtipný, jako když ti pátý, šestý frajer řekne, hej, vy nemáte co dělat. To jako, zkuste si to někdy sami, ti hejtři, oblíknout uniformu, jít do dlouhý o víkendu a nechat si tam celou noc nadávat a ještě tam řešit prostě stížnosti narušení nočního klidu, protože ty lidi tam chtějí spát a oni si ty lidi myslejí, že dva policajti vyřešejí tisíc lidí. A do toho vám 200 lidí ještě tam na vás řve. A ještě se vás natáčí. Ať si to ty lidi zkusí, to fakt není prdel. Já jsem vždycky říkal, že na zádech nemáš napsaný policie nebo městská policie, to tam máš terč, do kterého se hned každý trefí. Jako myslím, že zásadně je říct, že to z té uniformy, ty policajní, určitě nebude na sociálních sítích. Jo. Když to z té kamery tě tam šoupne na každý a ještě k tomu má komentáře, nebo si sestřihne svůj vlastní záznam. Že jo. A smutný na tom je, jak ty říkáš, že když se něco stane, tak ten člověk, který si tě natočí, to tam dá hned, jak říkáš. Ale ty to tam nemůžeš dát, protože to musí před tiskovýho, že jo, a tak dále, nějaký přesně schválení tak, a tak dále. Ale ty by si hned de facto mohl dát protiargument, že si vymýšlí, že prostě to, co on tady, to je scestný úplně. Ale bohužel to nejde. No. A jaký to má třeba vliv na psychiku těch prostě policajtů? Protože já to uvedu tak, já mám kamaráda, který byl největší, nejpozitivnější člověk ever prostě. Jo? To bylo takové sluníčko. A on šel k policajtům a já jsem ho 3 roky neviděl. A po 3 letech přišel takový jako ostrej, takový jo, sarkastický, ironický to. Říkám, co se stalo, nic. No. Prostě, jako je, protože
Vy jako, nebo policie prostě se potýká obecně s tady ty složky s vlastně s tím nejhorším, co jako lidstvo nabízí na denní bázi. Každý den v týdnu, roky. Jaký to má vliv na tu psychiku? Ale já jako nemůžu mluvit za sebe, protože já jsem se s tím zaplať pánbu nikdy nesetkal. Nikdy, já jsem nikdy nesloužil na ulici. Já jsem začínal u ochranné služby a následně jsem přešel k urně, takže nikdy jsem se nesetkal jako na ulici a navíc, když jsem začínal, to byl rok 91, tak to ani nebylo na co natáčet maximálně, že by si vzal tu velkou kameru přes rameno. že to jako takhle, takže to nemůžu říct, ale tam je ještě dobrý jednu věc si jako uvědomit, že hodně často ty lidi, já zase nebudu to paušalizovat, že to je ve 100%, ale to, co vidím na těch sociálních sítích nebo na YouTube, jak to pouštějí, tak v podstatě to natáčení těch policajtů je spojený s nějakým hejtováním, s nějakým provokováním, s nějakým prostě se snaží toho policajta nějakým způsobem vytočit. Jo? A to prostě je z mýho pohledu špatně. Jestliže tě osloví policajt, tak tomu má ze zákona nějaký důvod. On nemůže přijít jen tak, a hele Franto, ty se mi nelíbíš, tak ti udělám jako tady kontrolu. Nejde. Zákon jasně říká, policajt může tehdy, tehdy, tehdy a tehdy. To je prostě striktně daný. A když tě ten policajt osloví, tak prostě by si měl slušně ano, dobrý a tady dá obtenku a ne vytáhnout mobil. Když prostě udělám přestupek, tak ten policajt mě zastaví, protože jsem projel na červenou, protože jsem jel rychle, nebo prostě jsem parkoval někde, kde jsem neměl. Udělal jsem přestupek, takže bych to měl, ten policajt je tady, protože dodržuje, dbá na vymahatelnost práva. Bylo by dobré si uvědomit, že kdyby ty policajti tady nebyli a uděláme z toho co chcárnu, tak kde budem? Prostě tady bude neuvěřitelný bordel, prostě anarchie, bordel, protože to nikdo nebude řídit. Tak ten my víme, jak to vypadá, že? Jasně, ale ten policajt prostě je tady proto, aby dohlížel na nějaký pravidla, který on nevymyslel. Jo? Vem si, že v době covidu lidi strašně nadávali speciálně na městskou policii, že prostě tamhle byla otevřená hospoda a že tam přijeli a byli na ně. Jasně, ale ty policajti si nevymysleli ani covid, ty si nevymysleli ani opatření a v 99%, že do té hospody jeli, tam nejeli, protože oni by jeli kolem a viděli, že se tam svítí. Ne, oni tam jeli proto, protože někdo jiný zvedl trubku, zavolal na 156 nebo 158 a oni už to musí řešit. Ale oni jsou tam na ráně, takže ne ten pitomec, který tam zavolal, ne ty, kteří to nařídili, ale zase to odskákali ty kluci, co jsou na té ulici. Ty kluci jsou prostě první na ráně, tak to schytají. Tečka. Martine? Já stočím, doluju, jak byl ten dotaz. No jaký to má, protože ty jsi jako, jaký to má vliv na psychiku, ale u tebe to neplatí, protože ty jsi jako psychicky, a nejen psychicky, ale fyzicky jako odolný, že Dolomír říkal, že ale to je úplně jedno, jakýho máš člověka, jakmile na někoho působíš dostatečně dlouho, pak už je to jen o čase. To není o tom, jestli existují lidi, kteří nikdy nic nebouchnou nebo nebudou řešit. Jo, já jsem měl taky kliku, že v podstatě z ochranné služby přes pořádkovou jsem šel na urnu. Je pravda, jsem chvilku šlapal. Jo? A zrovna Václavák. A to byla fakt velká taškařice, protože já kluk z Moravy, ještě jsem byl zvyklý, všude jsem zdravil. Musím říct, že přijít z Moravy, vstoupit v Praze do metra, to bylo peklo, ty vole, jak to všechno stihnu pozdravit. Že by mě matka vyradila, babička by mě nezdravila. Já jenom musím dodat, že my jsme tady v Setíňáci s Lomírem, tady je to dneska takový moravský. Ale no. Valašsko převažuje. Tak promiň, Valašsko je tady navíc. Plně ti rozumím, Moravák přijede do metra, já to taky na to vzpomínám, no. A co? A vlastně při tom šlapání bylo vlastně nejdůležitější zabránit tomu, aby nám nakupí na Václavo někdo dal pneumatiku, aby jsme se nepropálili, že jsme tam nechodili. A pak rozpoznal, já jsem třeba dostal nabídku, že mi dá slevu na 200. Já jsem vůbec tu paní nepochopil. A kluci samozřejmě, protože já jsem byl k hlídce přiřazený a ty se smáli, tak byli za ní na co slevu. Jo, si mě fakt jako vychutnávali. Jo. Takže my jsme prožívali takovýhle věci a pak jsem rovnou skočil už do služby, kde jsem v podstatě jenom hlídal, aby nám někdo neotáhl letadla. Jo. Jako, opravdu nic. A za mě hlavně kamery vůbec nebyly. Jo, já když jsem sloužil a i vlastně i na konci účka, teprve jsme začali taky si natáčet zákroky a v podstatě, i když jsme třeba ty kluky nebo ty nešťastníky, pachatele,
jo, předávali, tak vlastně jsme to točili, aby se i při té předávce ukázalo, že my jsme jim nic neudělali, jo, že cokoliv se stalo, tak se stalo až po tom předání. Jo, takže jako fakt jsme kamery, mě to nestresovalo. Okay. A já jsem byl známý tím, že se furt něčemu směl. Že? Jako já jsem byl taková veselá kopa. Já jsem chtěl říct, jak říkal, jak začínal na Václaváku a tak, že vlastně ty 90. léta byly fakt jiný. Jo. A já si vzpomínám do dneška, to je prostě, jako když vám to řeknu, jak si budete myslet, že jsem to vymyslel, jo? Svůj první den u policie. Já jsem nastoupil k policii 1. září 1991 a nastupoval jsem k ochranné službě, tenkrát to byla federální ochranná služba, a přišel jsem ke Kapucínům, kde měli svoji základnu. A jsem přišel, šel jsem na personální, podepsal jsem rozkaz a dali mi do ruky placku, a dali mi do ruky pistoli s dvěma plnýma zásobníkama. Já to nikdy neměl předtím v ruce. A řekli, nechoď s tím na diskotéku a zítra přijď ráno v 8 na předsednictvo vlády. Jo. A já jsem tam tak stál a říkám, no ty vole, teď jsem se cítil jako Kevin Costner, že jo, protože prostě bouchačku u pasu, přišel jsem s tím domů, ukazoval jsem to svý tehdejší ženě, podívej se, co mám. A říká, neblbni s tím tady. Jo, takže to jako bylo prostě něco úplně jiného, jako ta policie se vytvářela, ta policie nějakým způsobem fungovala, ale nutno dodat, že v těch 90. letech jsme tam šli všichni, když zase ne všichni, ale myslím si, že převážná většina, protože jsme to chtěli dělat. Jo, protože jsme to chtěli dělat. A dneska to vnímám tak, a není to jenom u policie, a věděl jsem to i u armády, že tam spousta lidí jde ne z toho důvodu, že to chtějí dělat, ale protože to je prostě státní služba, máš výsluhu, každýho 15. ti cinknou prachy, že tam jde kvůli penězům, a ono se to pak na té kvalitě lidí samozřejmě taky potvrdí. Jako je to na ní vidět. Tady na to navazuje chlupatej dědek za 222 korun. Dobrý večer. Je pravda, že měšťáci mají skoro třikrát lepší peníze než policie České republiky? Já myslím, že dvakrát. Jenom dvakrát. Jenom dvakrát. Ne, já bych ještě, Já bych spíš ještě jako navázal na to hodně psychiky toho. Ať si lidi představí, třeba někdo dělá v autoservisu a přijde ti tam za den 10 zákazníků, a těch 10 zákazníků si tě natáčí a ještě ti do toho říká, jak to máš dělat. Tak tě to bude sakra štvát, že ti každý do toho mele. A takhle přesně to je obráceně. Každý si tě, nebo převážná většina si tě natáčí a ještě ti řekne prostě, že já si myslím, že to děláte špatně a tak, a poučuje tě. Vem si to, že ty třeba tu uniformu nosíš 20 let, z toho prostě 15 let jezdíš v centru, tak si myslím, že za těch 15 let už víš a máš to projetý, a teď je tady prostě 18-letý kluk, začne stavět do latě a nedej bože ti řekne, že tě slíkne z uniformy. A teď to posloucháš buď celý den, anebo celou noc. Takže je to fakt nepříjemný, není to nic, jako že by se člověk zhroutil, po práci si dal panáka a šel si sednout na skálu a přemýšlel prostě, jak je krásný svět jinde. Ale je to prostě o tom, že máš lásku k té práci, prostě máš to, že to chceš dělat, jenom bys to nedělal, ale sorry, jednoho dne je to prostě o tom, že si řekneš, OK, já ten svět asi nezměním, tak půjdu prostě někam jinam. Ale já naštěstí po těch 23 letech jsem si řekl, jako budu tady ještě, furt mě to furt baví, ale přestoupím někam, kde budu víc prospěšnější svým kolegům, víc pomáhat těm svým kolegům, aby prostě oni tu práci měli jednodušší. A k tomu máš ještě třikrát lepší peníze než policie České republiky? Dvakrát. Já, abychom zodpověděli ten dotaz. Honzík Eš, který je zatím král chatu, takže zatím teoreticky vyhraje tuhle katanu, se tady s vámi pustil do takové disputace. Stejně tak může mít občan záznam přeci jako důkazní prostředek pro své správní řízení. Ale to ale tady nikdo nespochybnil. Tady jde o ten přístup, jo? O to, jakým způsobem se to dělá. Jo, když vezme telefon a bez řečí prostě provedou se všechny úkony, které v té situaci se musí udělat, tak proč ne? Jako já kdyby nevidím. Přišel, vytáhl telefon a řekl, tady máte občanku a já si vás u toho nahraju, abych měl důkazní materiál, tak ten policajt, nebude mu to příjemný a neřekne nic. Ale v okamžiku, kdy on první, co veze a vytáhne mobil a já vás nahrávám a vy mi teda řekněte, co jsem udělal, a začne s ním mluvit už tímhletím tónem, kdy ho začne vytáčet,
to si myslím, že do toho nepůjde. A ještě do toho hází paragrafy, že jo? A teď mi řekněte přesně, z čeho jsem se dopustil a teď jak, podle jakého zákona to je a tak dále. Takže tam de facto ten člověk zkouší toho policajta, jako kdyby si byl na zkoušce, že na vnitru. Teď tě tady ještě bude zkoušet Honzík Eš. Začalo nám to hezky. Ale ne, důvodné ne? Zastavení a lustrace novinářů, kteří točili o propuštění pachatelů útoku na romskou dívku, bylo jak odůvodněné zastavení? Na to já nemůžu odpovědět. To, já myslím, že to je dotaz na ty kluky, co to zastavili. Přesně ne? Tak. Přesně tak. A smáš téma. Ne. Lidé se ptají. Jsme tam nebyli. Tak ne, jediný co, když by se lidi nesměli natáčet, nebo nedej bože to dá na sociální síť, je to v případě, kdy by to mohlo nějak narušit to vyšetřování, ten případ. Kdy prostě se něco probíhá, něco se děje. Pokud je to prostě normální silniční kontrola, tak tam samozřejmě, jakože, proč by ne? Je to, jak přesně tady někdo píše, je to i pro jeho sichr, že prostě ten policista na něj není drzý, že to prostě není jeden ten idiot v té uniformě, který zrovna prostě na něj vyskočil. Takže jako proč ne, ale pokud se fakt jako děje nějaký zákrok, kde prostě jsou pachatelé a něco, tak to bohužel, no, to ty policisté na to mají právo. Jirka H. naopak píše za 50 korun, když už se nějaký pozitivní článek o policistovi, co třeba zachránil život, objeví, lidi řeknou, že je to přeci jeho povinnost. Pozor, to není povinnost jenom toho policisty v civilu, ale všech lidí. Protože, sorry, ale třeba to, co se teďka stalo na Andělu, jestli jste viděli, je to 3-4 dny zpátky, kde tam prostě ten muž skolaboval, bohužel nakonec zemřel, tak prvotně tam lidi chodili jen tak okolo a koukali, že tam prostě nějaký frajer spadl, že jo? Až díky prostě jednomu člověku, který okamžitě zareagoval, no bohužel teda pan zemřel, ale začal něco dělat, no tak jako je to naše všech povinnost prostě někomu pomoct, že jo? No ale abychom nezaběhli do technikálí, já jsem to chtěl vzít tak jako ze širšího úhlu pohledu. A Martine, ty jsi řekl, že tvůj výcvik byl jako taková jako sranda. Jakože, to jsem neřekl. Řekl, bylo to, skoro budu přesně citovat, něco jako ve stylu Procházka růžovou zahradou, když jsi byl jako připraven. A já myslím, že jste se bavili o výběrově. A no, to pro mě bylo méně náročný než pro ostatní. Bylo to konkrétně tohle bylo pekelného. No, no, no. Jak vzpomínáte na výcvik a svůj? Zásku. A bylo to v pohodě jako? Jasně. Tak ze začátku je každý nervózní, aby to nedělal blbě, protože chceš se tam hnedka ze začátku ukázat, pak když zjistíš, že jsi fakt dobrý, což vlastně by mělo být samozřejmě, když si prošel takovýmhle výběrem, taky se tam nedostane každý. Jo? Já si pamatuju velmi dobře, když první den jsem tam viděl, jak tam borci klikovali, lexedovali. Teď běžel jako blázen, říkám, tyjo, tak jsem v hajzlu. Jsem se úplně zbytečně jsem tam ztratil den. Jo? Pak mě tenkrát náš výcvikář, pamatuješ malýho parašutistu, no. Tak mě uklidnil, neboj se, my tady nepotřebujeme extrémy, potřebujeme, aby ve všem byl nadprůměrný, což jsem naštěstí splnil. Jo? A potom, když už jsme nastoupili, ten výcvik byl o tom, že prostě my jsme měli vždycky pocit, že nejsme furt dost dobrý, takže se furt opakoval, furt se jel. Jo? A dokud jsme neměli i požehnáno, že jsme to zvládli dobře, tak se to furt dělalo. Já mám trošku pocit, že v současné době ty lidi nemají chuť obětovat něco ze své energie navíc, aby se prostě vycizelovali detaily, které pak můžou v zákroku fakt jako rozhodnout. Mm-hmm. Jo? Že se hodně řeší, že na začátku musí být i dobrý, jo? A pak se to veze. Po kritiku se snáší vždycky na ty první dva, protože ty udělají vždycky nejvíc chyb, jo? Že za nás tohle to nebylo. Za nás se tohle to střídalo do té doby, než všichni to měli stejně, všichni stejně dobře a nás to bavilo. My jsme to milovali, mě fakt jako, já jsem zbožňoval, já jsem sundal vestu a takhle po mně všude tekla voda, to bylo úplně super. Fakt, to jako, na to vzpomínám s láskou. Kluci, jak jste to měli? Vaše výcviky. Ale já jsem to měl. Taky na to vzpomínáš s láskou? No, jako já asi neříkal bych s láskou, ale jak už jsem říkal, mi to prostě strašně bavilo, jo. Takže já jsem tam byl maximálně spokojený. A i když ten výcvik byl velmi často jako tvrdý a prostě byl nějakým způsobem vybičovaný, tak ten pocit potom, když prostě jako
překonáš nějaký hranice, jo, posuneš se někam, jo, to je prostě jako naprostá pecka. A navíc pro tu práci je to jako naprosto důležitý a nezbytný, protože tím, že si neustále posouváš svoje hranice, že prostě pracuješ na sobě, tak získáváš větší sebevědomí, který je pak při těch ostrých akcích jako naprosto nezbytný, protože když jdeš do ostrý akce, tak tam nemůžeš jít s tím, že prohraješ. Když tam jdeš, tak prostě seš přesvědčený o tom, že vyhraješ, protože kdyby si tam šel s tím, že prohraješ, tak to už je ta první věc, která tě vlastně zazdí. Takže ten výcvik byl jako superový, jako byl rozmanitý, pestrej a já na to vzpomínám strašně rád. A jak to funguje jako jednak psychicky a v reálu, protože ty jsi to říkal už v několika rozhovorech, že vlastně ta urna, to je to poslední. Jakože všichni ostatní před váma ty složky můžou udělat chybu. Ale když už jede urna, tak za váma už nikdo není. To znamená, vy jste ti, co nemůžou udělat chybu. Jak s tím jako pracujete nebo pracovali jste, jak prakticky, tak psychicky? Hele, jako tam já... Není o tom, že nemůžeš udělat chybu. Jako tu chybu můžeš udělat a každý tu chybu někdy udělá. Ale celý je to o tom, že ty tam nejseš jako jednotlivec. Ty tam funguješ jako tým. A ten tým musí být takovým způsobem sehraný, že když někdo udělá chybu, tak ho prostě někdo nějakým způsobem nahradí. Jo? Dám příklad, máte najetou nějakou taktiku a víš, že máš jít za levý roh a kámoš jde za pravý roh. A tobě z nějakého důvodu rupne v bedně a jdeš prostě za ten druhý roh, tak ten kluk na to reaguje. A na tom ten výcvik je. Takže prostě tam je to o sehranosti toho týmu. Ono taky, jako když se jednotkám jako vybírají lidi, tak tam je samozřejmě je hrozně důležitý, aby ten člověk byl na nějaký psychický úrovni, aby byl na fyzický úrovni. Ale co je strašně důležitý, ten člověk musí být týmový hráč. Jo? To je, jakmile tam přijde prostě nabubřelý individualista, který je suprovej fyzicky, psychicky, ale zjistí, že je individualista, tak ho to nevememe, protože takovýho člověka my tam nechceme. My chceme kluka, který klidně na tom hůř, fyzicky, psychicky, ale je týmový hráč a dokáže v tom týmu pracovat. Protože veškerá tato práce je založená na týmové spolupráci. A ta tým a ta parta je tam strašně důležitá. Mm-hmm. A jak vypadá třeba takový ideální, jako koho byste vzali do týmu? Tak... Tady sedí. Potřebuješ víc? Se omlouvám, takový stupidní dotaz. Ne, ale tak dobře, já vím, že nemůžete říct, jako, co tam konkrétně cvičíte, ale zajímalo by mě vlastně, co tam konkrétně cvičíte. Ale ta rozmanitost byla úplně nádherná. Jo? Já to už jsem to taky párkrát pustil. Prostě... Já jsem si za to pak slízl to, tak něco, co můžeš. Hele, neřekl jsem v podstatě nic, co by nebylo v nějaké knížce nebo v nějakém článku, který dřív vycházely. Jo, v podstatě si hraješ na vojáky, pak se zlepšuješ v tom, jak takticky obsadit budovu, střílet. V podstatě jediná opravdu bojová činnost je teď vysadková, nebo byla vždycky takhle braná. Jo. Pak se učíš dělat všechno, co můžeš za krátkej výcvik, se naučí třeba sledování, kontrasledování, jo, a pak to všechno někde se spojí, nějakým cvičení, někde prostě se vyblbneš na nějaký akci. No. Je tam jako obrovská rozmanitost a vlastně ty kluci dneska jsou v podstatě schopni dělat nejenom, jak se říká, práci v černém, tu černou taktiku, ale oni jsou dneska schopni pracovat v civilu. Jo, fungují i v zahraničí, takže do určitý míry prostě jsou schopni přebírat i částečně jakoby nějakou vojenskou problematiku. V okamžiku, kdy je problém a to není nic tajného, tak se prostě podílejí na ochraně ústavních činitelů. Jo. Takže to je vlastně obrovská rozmanitost, je to velký záběr veškerých činností. A já vždycky říkám, že vlastně příslušníci speciálních jednotek jsou něco jako 10 bojaři. Jo? Když někdo, budeme si zastřílet a my budeme střílet a teď tam přijde kluk, který střílí PSC, což jsou ty střelecké závody, tak nás přestřílí. Ale my k tomu přihodíme padák, my k tomu přihodíme taktiku, my k tomu přihodíme první pomoc a spousta dalších dovedností. Jo? Takže je to úplně stejné jako v 10 bojaři. 10 bojař ti něco zaběhne. Až přijde specialista na danou disciplínu, tak ho vždycky předběhne. Jo? A v tom je právě ty kluci u těch speciálních jednotek jsou prostě univerzální v tom, že ty je můžeš použít. Já
jak na černou taktiku, tak je můžeš použít na sledování, na ochranu osob, anebo si tamhle zalezou do lesa a budou řešit nějaký problém tam. Jo. Takže tam takhle je ten vlastně výcvik jako zaměřený a je to obrovský spektrum dovedností, který ty kluci musí zvládnout, aby byli v tom týmu schopni pracovat. No, k tomu je silný, vytrvalý, chytrý, psychicky odolný, krásný. Ano. To je zajímavé, jak se rychle shodneme. Jo, a tak na tom jsme vždycky stavili. Mě ještě zajímalo, jaký je třeba oblíbený účes u urny? Tak tohle je nejhorší. S tímhle nezapadneš nikde. Ty si sedne pět takových volů do cukrárny. Já jsem si říkal, jestli nechodíte ke stejnému kadeřníkovi. To prostě nezamaskuješ, to je, jako je fakt divný. Hele, ale ono jako je, to, je tam jako naprostej pelmel. Jo? No. Někdo chodí plešatej, já jsem teda celý život jako chodil bez vlasů a ty si myslím, že vlasy nosil svý. Já jsem, no. A teď už to nenosíš, protože... Já jsem zjistil, že mám tady... No přesně, já to mám jako, jako ze stejného důvodu. Někdo nosí vlasy, jo? Někdo nosí vlasy, jo? Že to tam je, tam vlastně dneska už je to postavený tak, že když vem ještě 10 kluků vedle sebe, tak každý z nich je jiný, že to není unifikovaný, tak jako my tady sedíme tři jako vyholený hlavy, tak tam to takhle jako, jako není. A je to právě i z těch, jako těch taktických důvodů, že když se pracuje v civilu, tak aby nepřišlo do hospody pět takhle vyholených chlapů, který prostě na první dobrou tě zaujmou, i když se nebudeš třeba myslet, že jsou to policajti. Já jsem si kvůli vám koupil paruku dneska, abych tady jako to trošku rozbil. Ale mě by zajímalo, protože vy všichni tři máte zkušenosti se zahraničníma, ať už stážema, misema a tak dále. Irák, Afghánistán, Los Angeles. Mě by zajímalo, jak my si jako Češi stojíme oproti zbytku světa. V čem? No obecně jako v teď pojďme si to jako klidně rozebrat, to znamená jako celkově, jako jsme lepší, jsme horší. Ne, jsme úplně stejní, jo. Vlastně během naší profese jsme měli možnost spolupracovat s různýma elitníma jednotkama, od SAS přes Delta Force, přes GSG 9 a další a další a další. Jo. A tam byl jediný rozdíl třeba mezi náma a míkama byl v tom, že oni měli víc peněz, lepší jméno a výrazně lepší vybavení. To samý SAS, byli tady, absolvovali jsme s nimi několik cvičení, spolupracovalo se s nimi i ze zahraničí, nebylo nic, co oni by dokázali a my bychom to nedokázali. Jasně, oni přijeli, já si pamatuju, že tenkrát přijeli v nějakých jejich autech a to byly 90. léta a my jsme tam přijeli ve starý 12-3. Takže tam ten rozdíl byl jako diametrální. A potom si požádali, měli svoji logistiku a měli tam nějaký jídlo, my jsme tam každý měli chleba s máslem a oni pak poslali si, že by chtěli nanuky, taky měli do toho do Lisí pro nanuky, protože Amici chtěli nanuky. Jo. Takže jako funguje to tam trošku jinak, ale co se týká jako profese a co se týká v podstatě i mentality, jsou úplně stejný. Vždycky jsme si s těma klukama měli co říct a vždycky jsme s nima rozuměli. Samozřejmě ze začátku to bylo takový I am Lumír, who are you, jo, jako to bylo jako jinak, ale jinak to bylo úplně stejný. Takže a i když jsem byl v zahraničí, když jsme byli v Afghánistánu, tak jsme spolupracovali zase na nějakých akcích, jsme spolupracovali s americkýma SF-kama a nebylo tam nic, co oni by dokázali a my bychom nedokázali. Ale oni mají za sebou velkou zemi, mají jméno, mají prachy, což samozřejmě pak je znát, jsou víc vidět. Petře, co LA? Takhle, já to můžu soudit pouze jako hlídkař, ne jako tady... No právě, jako je to na těch různých levelech, to mě My, co jsme fakt dobrý, tak, nebo hlavně máme psovody dobrý. To jako fakt máme na... jak bylo v nějakém tom filmu, na vysoké úrovni, kinologie naše. A bohužel, ale tam přesně, jak říkal Lumír, ty peníze a tak dále, takže to vidíš, jak na tom vybavení těch aut, že tam se jezdí fakt jakože v bezpečných autech, ne jako tady se jezdívalo, ještě Hyundai, myslím, že některý ještě někde jezdí, což tam prostě nehrozí. I ta uniforma nějak vypadá, že prostě to vypadá, hele, tam přijdeš na tu služebnu a tam vidíš, že on si nemá leští odznak, protože tam je to čest nosit prostě tuhle uniformu. Tady někdy na to koukneš a je ti to prostě stydno. Takže
Já nevím, no, já jsem se ptal takhle... Znaladil na takovou melancholickou vlnu teďka. Ne, protože já jsem jednou takhle byl na dětském táboře, mě se tam děti na to ptali, protože chtěli prostě nějaké informace, jsem pouštěl fotky, videa prostě z té Ameriky od té policie. A teď se mě tam 9letý kluk právě zeptal, v čím my jsme lepší než policajti v Americe, co my máme lepšího. A teď to řekni 9letýmu klukovi, aby to pochopil, že jo? Nemůžeš mu říkat nějaké forenzní věci a tohle, on to nepochopí. A mě to docela zaskočilo. Co mu mám odpovědět? Protože když mu řeknu, no my máme lepší auta, no tak jako oni mají fakt pěkné auta, že jo? Ty uniformy mají taky pěknější než my, tyjo, tak co mám říct? A pak právě kamarád mi řekl, hele ty psy, my máme fakt dobrý psy. To je prostě, když oni mají český psy? Vem si to, že já jedu ke svotu na cvičení, jsme na střelnici, jsou tam i psovodi a on mu dává český povely. Já říkám, hurá, někdo mi rozumí konečně. Je to pes, ale rozumím. Jako. A ukazuje mi, že prostě tady z Hradce si berou psy a tak dále. Takže jako my jsme fakt jako na té úrovni těch psovodů jako wow. Takže psy. Ale zbytek... Já vím, kdybys chtěl, že něco vyndáš. Tady. Já si myslím, že jo, ale takhle. Lumír mě dostal do letadla. Já jsem vždycky chtěl lítat, než jsem letěl do Ameriky poprvé, tak jsem vždycky miloval lítání. Nevěděl jsem teda, že první můj let bude v Andule s Lumírem, že mě kopali ven a já vím, šel jsem sám. No. Ale takhle sice to musel, takhle, až na podruhý, jo, bylo běž a já jsem říkal, cože? Běž a já, pardon, jsem špatně slyšel. Takže nezažil jsem teda u SWATu v Los Angeles ani Bakersfieldu u SWATu u šerifů, že by tam skákali z letadla. Slaňou z vrtulníku ano, ale jako u zásahové jednotky, jako je třeba Pražská roza nebo prostě tady ty, tak jsem nezažil, že by skákali jako účko, urňáci skákali z letadla, to ne. Já bych se u těch seskoků padákem jako zastavil, zaprvé teda jako padák do dneška, jako mě to baví, jo, a skáču. Ale tam je v podstatě, je to otázka prestiže. Jo, protože když jsme se bavili někým ze zahraničí, tak prostě jedna z prvních otázek bylo, kolik máš skoků, jo, protože je to věc jako prestiže. A druhá věc je, že ten seskok to se neskáče proto, že bychom si mysleli, že budeme přistávat někde na nějakou střechu. Proč? Když máme vrtulník. Jo. Ale tam se jedná o ten psychologický pohled. Jo. Protože ten seskok padákem je vlastně nejlepší věc na nácvik stresu. Jo? Seš tam sám, seš v ohrožení života a když se něco stane, tak se musíš rozhodnout rychle a správně, protože jinak umřeš. A ten psychologický efekt je tam mnohem důležitější, než nějaká přesnost přestání a tak. Takže ty seskoky padákem jasně, jednak je to z hlediska prestiže, protože všichni skáčou, a jednak je to prostě ten psychologický efekt. A z vlastní zkušenosti, nebudu to rozebírat, ale prostě byli dva lidi, kteří nějakým způsobem se vyhejbali skákání, a ten jeden člověk potom vyhořel v civilním životě, když jsme se dostali do nějaký krizové situace, a ten jeden dokonce při ostrý akci, že prostě to psychicky nezvládl. Takže to skutečně je znát a já vždycky, když se mě lidi ptají, jakým způsobem pracovat se stresem, tak všem doporučuji, skočte si z éra. Za prvé vás to posune někam jinam, vaše ego vyskočí, a za druhý prostě zjistíte, jaký ten stres je a jestli jste schopni v tom pracovat. Ptát se, jak se ti skákalo, to asi tady nemusím, to úžasně, ne? Já jsem to miloval, ale byl jsem zase trošičku anomálie, protože jsem většinu seskoků se šel rovnou vyblejt. Já to říct vracím na labutích. Jo. Jako, počkej, ale tak ty máš všechno jako speciální. Já za to nemůžu, ale mě se fakt dělá zlé. Tam ty si to užíváš a kde ostatní si to užívají, tak ty bleješ. No, já už vlastně, když jsem vystupoval z letadla, tak jsem fakt se snažil to udržet, abych to nesypal klukům na hlavu. A vždycky jsem přistál, šel jsem to šoupnul mezi auta a vždycky se... Proč chodíš zpátky? Já to zbožňuju. Akorát můj žaludek ne, no, takže já jsem blejel, tak minimálně polovinu seskoku jsem si odzvracel. Hele, a tady by mě zajímalo taková jako trošku cheesy, ale jestli jste zatýkali někdy nějakého debila, nebo nějaký jako zákrok, na co jako nemůžete zapomenout, co se vám vybaví, nějaký fakt jako exot. Hele, jako takhle jako exot ne, ale párkrát jsem zažil to, že vlastně, a je to, zase bylo to z hlediska PR, že se zatýkal člověk, na kterého by stačilo k němu přijít na ulici říct, hele Franto,
končíš, máme tě, a zvládl by to kdokoliv jako z místního oddělení. Jo. Ale protože když se k tomu nasadila urna, tak to mělo tu patřičnou jako marketingovou bublinu, takže nás fakt občas poslali na lidi, když jsme si říkali, pro boha, proč jako sem jedeme tyhle ty zatýkat, protože to bylo naprosto jako zbytečný, tam nebyly žádný zbraně, nic, akorát prostě to chtěli jako nafouknout a chtěli to pak prodat. Ale že bych jako zatýkal vysloveně úplně nějakého takového, jako debila, s tím jsem se teda nesetkal, ty jo? Já si vůbec nevybavuju. Ne. Ono zase na druhou stranu, ono, když na tebe letí 5-6 takhle obrovských v černým, tak jako zapomeneš, že jsi debil. To jako, fakt to, z debila stane to intelektuál jako, třeba nejde. Vlastně zvadne úplně každý. Úplně každý. Ne, tam jde o to, že vlastně ten jako psychologický tlak v tom, v té první fázi, jo, je strašně důležitý. A ono, když se jako v noci probudíš, jo, a najednou je řev a namákne ti do toho pět chlapů, tak prostě zmlkneš. Já si pamatuju, že jednou takhle, to se to udělalo tenkrát trošku jinak, že se šlo pro jednoho chlapa, který dělal nějaký, byl podezřelý z nájemných vražd. A oni ho měli dlouhodobě, ho měli pod očima, což znamená, že ho měli jako pod sledkou. A on se hrozně chvástal, protože se tím i chlubil. A oni, hele, a co když na tebe přijde urna? No tak, až přijde urna, tak já si s nima tady a to. Si pamatuju. A tenkrát jsme poprvé použili prostředek na tichý otevření dveří. Nebudu říkat, co to je, ale prostě existuje prostředek, kterým se dají tiše... Klíč. Ne, klíč to nebyl. Proto říká prostředek. To. Prostředek, kdyby jsme měli klíč, jak to bylo jednodušší. A do toho bytu normálně, že se ty dveře rozrazejí a teď policie a všichni hulákají a ti tam běží. A my jsme je otevřeli potichu. Jo? A přišli jsme tam asi ve dvě ráno a teď jsme přišli k té posteli a já jsem takhle mu zaťukal tím samopalem na hlavu a říkám mu, tak jsme tady. A to jsi měl vidět. A to jako vůbec jako nechápal, ale taky neudělal absolutně nic, jo, protože ten jako šok je... Jo, nesundal vás, jako vyhrožoval. Ne, to se asi nestane. To vyhrožovalo takový chyb, vyhrožovalo vždycky. No. Petře, měl jsi nějakého takového... Na ulici? No jasně. Ne, tam se jenom spíš stane to, že vás to bude mrzet, já vás stiknu z uniformy. Jo, jako jo. Tam je samý poslanec, ne? Tam tak, jako... Ne, jako to ne, ale jako, že tohle je moderní. Říkáš, já, koho já znám a takové jo, ty ne, řeči. Tady je moderní to, že vás to bude mrzet a styknu vás z uniformy, takže to je jako z té ulice, ale mně se jednou stalo, že člověk byl tak úplně zmatený, že on chtěl po mně doklady. A já to mám i natočený, protože v té době jsme nosili jako že ty svoje kamery, že na tu svoji ochranu, takže tam mám někde ještě i schovaný tenhle záběr, kdy chlápek mi říká, ukažte mi vaše doklady. A já říkám, já mám uniformu a to je odznak, prostě mám, to vidíte, stejnokroj, nášivku, mě to nezajímá, chci vidět vaše doklady. A já říkám, ty vole, tak jsem si, jako ještě jsem byl tak blbej, jako fakt zblblej, že jsem se tak prohlídl, jestli opravdu mám na sobě tu uniformu. Jako. Takže mu tam začali kolegové vysvětlovat, že opravdu, jako by tu občanku měl dát von, ne já, jako, takže... Hele, ale v souvislosti jako s uniformama, jak se tady bavíme o uniformách, tak já jsem přemýšlel, jestli jsem měl někdy na sobě uniformu. A pak jsem si uvědomil, že jsem ji jednou na sobě měl. A to bylo, a myslím, že ani ty jsi ještě nesloužil, a tenkrát vlastně se zaváděly pro federální ochranou službu uniformy, který navrhoval Pištěk. A ty uniformy byly šedomodrý. Měli jsme takhle tlustý červený lampasy a byla k tomu rakousko-uherská čepice. A já, protože jsem tam byl nejmladší, tak ten první den jsem, protože se sloužila před parlamentem venkovní hlídka, tak ten první den, hele, jsi tady nejmladší, tak si to oblíkni a běž. A pamatuju, jak jsem se cítil, ale úplně strašně. Já jsem si fakt připadal jako nějaký portýr nebo nějaký jako šašek a tenkrát vlastně ještě ODSka sloužila naproti jeho sněmovně. A když šel Klaus, tak zalez dovnitř. Pak se šel podívat ven, jestli to jako opravdu k tomu patřím a pak se šel, takže jako měl jsem na sobě uniformu a vím, že jako když ta uniforma nesedí, se v ní člověk fakt jako dobře necítí. Tady na to navazuje Nick Jakoby. Lumíre, prosím, toto mě zajímá. V seriálu 90. byla narážka na jednoho ředitele urn jako na Havlovu rychlokvašku. Zažil si ta léta, můžeš o tom něco říci? Díky.
zažil, vím, o kom se mluví, a tím bych to uzavřel. Já jsem si myslel, že to nějak takhle ne, jako ne, ne, se skončí. Ne, nebudu, jako zažili jsme si s ním svoje, ano, i tohle to přesně sedí, když nejsem si úplně jistý, že zrovna Havel věděl, kde on skončil, ale v podstatě dostal se tam díky tomu, že s Havlem chodil v 89. ve špalíčku a no, uzavřel bych to. No. Já jsem chtěl, to znamená, to byl nějaký jako nějaký debil, co jste zatýkali. Já jsem měl teda kámoše, kterého zatýkali, mám pěkné kamarády, takhle. On totiž vyloupil dvě banky. Jenomže my jsme nezatýkali žádný debil. Jediný, co bylo vždycky špatný, když nám slíbili, že to bude fakt bitva. A pak ty ho tam jedeš natěšenej a ten trouba ráno spadne z motorky, takže před barakem na nás čekal zafáčovaný. A my jakmile najet jít na zem, a prosím vás na zem, ne. Počkej, a ty jsi říkal v jednom rozhovoru, že jste taky, že jedno, ne že jste ho zatkli omylem, ale že vy jste šli někam do vedlejšího bytu. Co vedlejší byt? Vedlejší dům? Vedlejšího domu. Jo, co jako, to, no, ano, to se stávalo. Do vedlejšího domu, no, lidi to třeba neví. A co se dělo teda? No to se musíš pak umluvit, jako ať, tom, jste k někomu naběhli, ať nikomu nevolaj, jo, a jde se do toho správného domu. Jo, to je úplně stejný, ale jako když... Ale promiň, ty jsi říkal, že on tam nějak procházel, že vy jste tam zasahovali... To byl zase jiný, to jo. Jsem sundal nějakého profesora, chudáka, ten to vyřešil tím, že si pak se mnou udělal selfie. A byla sranda, že vlastně já jsem tam ještě stál, omlouval jsem se a ten správný borec šel okolo a vůbec ho nenapadlo, že by jako... Je to on. Jo, ujistil jsem se, ty magi, abych nesudal dvakrát zase. To už bych byl, já bych byl za debila, jo, jako. Jo, a tak jsme slovili správného člověka a tady s tím jsem se jenom rozloučil. Jo, takže on šel okolo. To je normální, to se stane, chybičkama se člověk učí. Chybičky no. Se prostě stanou, tam jako je to, mně se to stalo taky jednou, kdy vlastně jsme šli jednoho sbírat a oni ho označila ho operativa, tam bylo vlastně, že vysoký, plešatý a že má psa. Jo, tak jsme se ještě sebou vzali jako psovoda, který jako se o toho psa postará. Tam on šel přes takový můstek. Jo, jo, to je on, to je on, to je on. Tak jsme na něj naskákali, že jo, slovili jsme ho, psa jsme obstarali a teď jsme ho posadili do auta a teď přišel ten operativec a říká, hele, ale to je úplně někdo jiný. Tak jsme za ním šli a řekli jsme mu, že se nám to stává jednou maximálně dvakrát za 10 let. Jestli si bude stěžovat, nás poslal do hajzlu, se zašel, takže jako stane se to. Tak oni mají pak hezký příběh, jo. Co si budeme povídat. Tehdy to ještě horší je, když pak vlítneš do restaurace, nevíš, jak přesně vypadá ten tvůj, a pak zjistíš, že by s tebou chtěli jít všichni. Tak voláš tu operativu, aby ti řekli, který ho teda chtějí. Jako fakt. Hele, ono speciálně jako v těch 90. letech skutečně jako teď nebudu brát. Asi tohle největší akce byla u Holubů, ale taky tenkrát jsme někoho zatýkali v jedné takové jako hodně luxusní restauraci a tam to přesně bylo, že jsme tam vlítli, my jsme teda věděli pro koho jdem, ale bylo vidět na výrazech těch tváří těch lidí, že tam sedí, že si prostě nejsou jistý, jo? Že, jako, že by jsme je tam možná mohli sebrat všechny a že by se nic nestalo. Ale jak teda, jak vzpomínáte na 90. na tu dobu? To byla přece jako divočina obrovská. Ale jako byla to divočina, ale já raději jako vzpomínám, prostě byla to jiná doba, jo. Všechno jsme se učili, nakupovali jsme vybavení, jo, nebo jsme si šili první taktický vesty, jsme si šili, jo. Jsme to neměli, jo. Učili jsme se spousta věcí, začali jsme spolupracovat se zahraničníma jednotkama, prostě jako, jak už jsem to tady jmenoval, přejímali jsme jejich taktiku, bylo tam jako, nakupovalo se vybavení, jo. Jako super a hlavně jsme byli jsme bezvadná parta, jo. Jsme měli nějakou pracovní dobu a nikdo neodcházel v danou pracovní dobu a seděli jsme tam a blejskali jsme kvéry a vymýšleli jsme, jak ty kvéry jako vylepšíme a to, takže jako já na 90. léta vzpomínám strašně rád. Na 90. leta urny, ne na 90. lety u ochranné služby. Jo. Protože ochranná služba, tak jak jsem říkal, že ten první den byl super, tak ten druhý den jsem přišel na předsednictvo vlády, tam mě velice rychle provedli po těch 4 stanovištích, pak mě posadili k vjezdu premiéra se slovy, tady si můžeš i.
A já jsem tam pak seděl a měl jsem před sebou dva knoflíky. Jo. A to byl červený, se zavíraly dveře, a zelený, se dveře otvíraly. A já jsem tam tak seděl a říkám, ty vole, na dráze si byl pan strojvedoucí. Tam. A tady seš vrátnej. No. Takže jako ta euforie z prvního dne mě velice rychle přešla, ale já jako prostě jsem šel k policajtům s tím, že chci kurně, takže jsem říkal, dobře, jako, tak vím, že tady musím něco odsloužit, tak jsem zatnul zuby a odsloužil jsem to. Pak mě teda ty, ale ty jsi měl aspoň dva čudlíky. Nás postavili na letiště a měl jenom lano. Se dal dolů a nahoru. Peklo, ty. Ne, ale tam jsou hezky začátky. Hele, ale tam to je totiž jako strašně jako v takovém kontrastu, že vlastně, že jo, tenkrát se hodně nabírali lidi, protože spousta policajtů odešlo. A tam je velký kontrast mezi tím, co ti slibovali. No. A tou realitou, jo. Oni ti slibovali výcvik a já nevím, co všechno a jak to bude probíhat. A pak jsem tam přišel a zjistil si, že výcvik žádný, jak jsem říkal, jako pistoli jsem dostal poprvé a poprvé jsem si z toho vystřelil po třech týdnech. To si pamatuju, že jsme dostali 25 nábojů a jeden jsme museli vracet. Jo? A prostě bylo to úplně jiný, takže jako tam to jako rozčarování bylo poměrně dost velký a ty jsi začínal na letišti. Na letišti, no. Já vím, že ještě kluci, co začínali na ambasádách, tak to bylo to samý, že jo. Prostě jim naslibovali výcvik a pak je postavili a chodil 200-metrový chodník běh před americkou ambasádu a byli z toho úplně vyřízení. Petře, ty jsi dělal co v 90. Já jsem mladý kluk, takže já nastoupil až 2-1. Starý kmetěr. Ne, to je něco jiného, ale já jsem se hledal, já jsem nastoupil až 2-1, takže jako, já nic. No, ty jsi to prožil na druhé straně jako. No to barikáry. Ne, já jsem byl vždycky hodnej. Jsi byl divočák. Takhle, nebyl jsem vždycky hodnej, to je pravda. Pomocník PSVB, tak mě jednou táhl domů. Já myslel, že ty jsi byl pomocník. Ne! To je hustý. To mi docela spadla tlama. Ne, jeden hajzl od nás z PSVB mě tenkrát táhl domů, že jsem kopal do historické zdi, no tak. U nás, no, tak to bylo jediný, jako, ale... A byla to historická nebo hysterická? No, nevím, jako, no, tak to byl nějaký zámek tam, ježišma, jak jsem si dvakrát kopnul a on ten dokočil zrovna okolo a bylo, no. Tak... Stačí, kdybyste kluci chtěli cokoliv, tady normálně si řekněte. Já zrovna přemýšlím, tyho, protože jsem se tak dobře zasunul. A teď už si tím... Jestli by ta voda nemohla přijít sem? Všechno, voda, kafe, alkohol máme, kdybyste to chtěli, divočejší kluci. Tak, no, tak ta cesta domů by byla zajímavá. Já půjdu teďka na dotazy v rychlosti. Ještě se vrátím v chatu, jestli jsme všechno přes... Tady, ano. Salvenius za 100 korun. Vážím si policistů, bohužel jich je zjevně podstav, protože jsem se za posledních 6 měsíců poprvé v životě dvakrát volal policii a bohužel děkuji. Reakční čas byl dost dlouhý kvůli nedostatku hlídek. Tak no. Je vás mnoho? Ne. Je vás dost? Ne. Tak to všeobecně se ví, že jak... Tady ještě. Ještě tady. Jo. Jak u státní, tak u městské policie prostě chybí ty lidi, že jo? Protože ten trh práce se tady předhání, že jo? S vojskem a tak dále. A prostě ty peníze, že jo? Chceš prostě za ty peníze si nechat každý den nadávat, být jednou nohou v průseru, druhou nevím kde, protože vem si to, že ty jedeš na majáky, jedeš, musíš samozřejmě dbát zvýšené opatrnosti, ale nikdy nevíš, kdo ti tam někdo skočí, protože ty jedeš někomu pomoct, protože máš nahlášeno, že tamhle někdo skolaboval a záchranka tam jede a nedej bože, prostě se ti stane, že ti tam ženská s kočárkem vběhne, protože, a nebo nedej bože, prostě člověk, který má sluchátka, kouká do mobilu, takže a teďka ti na účtu sice ano, jak říkáš, že jo, každého 15. ti to cinkne, je to jistota, ale prostě je to taky jistota kriminálu, že? Mm-hmm. Takže jako nechtějí ty lidi mladí moc chodit. A je to škoda, protože to je práce, kde se můžete dostat na určité útvary do zahraničí jako kluci. Každý den potkáte na ulici někoho jiného a zjistíte, že ty lidi prostě jsou až tak zvláštní, že si začnete vážit fakt těch slušných, si vážíte mnohem víc, než jste si jich vážili. Já vím, do zahraničí, a tak Afghánistán, Irák, kdo by tam chtěl, že jo? Já bych se zajel hned, znova. Však Irák není jenom Bagdád.
Tom se ptá za 50 korun, to je ještě zpětně k té debatě. Argument policista jen dělá svou práci a pravidla nevymýšlí, je absolutně nevalidní. Ad absurdum, bachař v koncentráku taky jenom dělá svou práci. Tak, kluci. No, je to, je takhle. Absurdum, to tam pěkně dopsal. No. Vzdělané, nás sledují pouze vzdělanci. A to je dobře, že jsou mezi náma. Ne, ale pozor, jako Lumír měl pravdu, prostě on dělá svoji práci, jako všichni vždycky tady říkají, já si vás platím ze svých daní. Ten policista prostě dělá to, co mu zákon prostě umožňuje, dohlíží na dodržování dopravy, veřejného pořádku a tak dále. A jako co by ty lidi chtěli ještě víc? Nemůže žít za hranu. Já bych prosím vás chtěl, aby tamhle ten člověk odešel, protože smrdí, ale on se ničeho nedopouští. Ale já si vás platím ze svých daní. Ale jako chápeš to, já bych ti rád pomohl, ale zase tady končí hranice toho, co já můžu udělat. Potom už je to, že ten člověk si pak na mě bude stěžovat, že já ho buzeruju a tak dále. Takže Lumír to řekl správně, ten policista prostě dělá jenom svoji práci. My jsme si to nevymysleli. Já jsem za toho covidu byl venku, jezdil jsem, já jsem si to vyslechl, nejen já, ale samozřejmě další kolegové, že to jste si to vymysleli. Já říkám, sorry, já jsem si tohle nevymyslel, prostě já prostě dělám jenom svoji. Aha, takže vy jste s něma. A nebo víš co, sundej tu uniformu a pojď s náma a půjdeme demonstrovat na hrad. A já říkám, se vás, jako teď vy tady demonstrujete pokojně, nikdo vás nebuzeruje, je tady pouze policie od toho, aby tady prostě byl klid, že, aby se to nenarušovalo a tak dále. Teď vám to nikdo nezakazuje. Ne, vy tady jste proti nám a vy jste prostě tohle a slíkni ten baret a pojď, půjdeme na hrad. Já říkám, prosím vás. Policajt dbá na dodržování pravidel. To jako dělá svoji práci a jeho práce je na to, aby se dodržovaly pravidla. Ty pravidla ten policajt nevymyslel. Ty pravidla jsou prostě daný. Jestliže je pravidlama dáno, že nemůžeme jezdit na červenou, tak nejezdíme na červenou. A jestliže ten policajt tam nebude a polovina lidí se rozhodne, že pojede na červenou, jak to dopadne? Budou dopravní nehody a budou mrtví. Ten policajt je tady proto, aby se dodržovaly pravidla. A srovnávat policajta s bachařem v koncentráku, validní, nevalidní, ten pán je. Nebudeme to říkat. Ale použil ad absurdum, čili je to vzdělanec. To jo, no. Akorát má trošičku asi postavený limity jinde než my. Nick, jakoby tady, to mě zajímalo, takže přejdem tady k tomu. Jinak ptejte se, přátelé, dneska tu nebudem klasické 4,5 hodiny jako s Danem Vávrou. Petr brzo točí, ty pořád něco točíš, čili? Jo. Manželku. Tu vytáčím. Ne, teďka zrovna jsem to příslušník veřejné bezpečnosti. A užíváš si to? Jo, jako mě tam volal sluší. Natáčel jsi ve Slaném? Myslím, že jo. No. Protože ano, moje bývalá žena tě viděla z okna. A říká, natáčel tam ten plešatý, jak ho znáš. To byla policie pátrá. Ale Nick jako by se ptá za 100 korun. Hodně kamarádů, co slouží policie České republiky, tvrdí, že se kvůli podstavu snižuje laťka, bere se kdo, co, a to včetně holek, co vypadají jako princezny z pohádek. Je riziko, že takhle laťku sníží i urna? Jak je to? Já vím, že jste teďka, ale máte nějaké informace, jak to teďka vypadá s náborem nových sil? Kamaráde, to je skoro jako na no comment. Já bych to okomentoval tak, že urna je elitní jednotka a nemůže si dovolit snižovat kvalitu lidí, kteří tam půjdou, protože pak už urna by nebyla urnou. Přesně, no, jako nesmí se to stát. Pokud se to děje, tak jako prostě nemůže se to dít. A to, že se snižuje laťka, to je celospolečenský problém. Proč se to jako děje? Proč se snižuje laťka? Nebo za mě, jak já to sleduju, tak je to úplně všude. Jako všude se prostě snižují standardy té kvality. My když jsme přijeli do Iráku poprvé, tak vlastně tam si viděl na vlastní oči, co znamená, když si většina lidí myslí, že demokracie znamená, že si může každý dělat, co chce. Tady to bohužel začíná růst taky. Jo? Říct dítěti, že prostě bude muset cvičit, ten učitel je hnedka na pranýři. Jo? Že by škola měla nastavený standardy tak, jak my jsme měli oznaky zdatnosti, jo? A že ty děti aspoň základy by měly zvládnout, jo? Aby měly základní fyzičku, tak to už se dneska neděje. Jo?
bez toho podhoubí nevyrostou chlapi, který budou moct sloužit v ozbrojených silách. A pokud chceš do těch ozbrojených sil dostat aspoň nějaký lidi, tak bohužel ti nezbyde, než tu laťku snížit. To prostě, to není složitý, jo, tak to prostě je. Je to přesně, jak jsem říkal, ten trh práce, no? Že tak oni půjdou někam jinam. Tak. A ty prostě potřebuješ nabrat ty lidi, že? Je to výcviková legenda. Je to v podstatě jako z mýho pohledu je to celospolečenský jev. No. Protože, jak už jsem předeslal, už jsem starší pán. A takže mám možnost srovnávat. A vlastně 12 let dělám s lidma a dělám výcviky. A rozhodně to nechci paušalizovat, že by to byli všichni. Ale hodně těch kluků prostě přijde a mají nakoupený materiál za desítky tisíc, ale já jim říkám cinema soldiers. Jo, že jsou to takový jako vojáčci, kteří v podstatě si nakoupí hadry, nakoupí si zbraně a jejich největší gro je, že si pak načerněj hubu a udělají si nějakou fotku na střelnici s QRem, kde se tváří patřičně tvrdě a hodí to na Facebook. Jo. Protože potom, když po nich chceš nějaký jako nepohodlý, udělat překážkovou dráhu nebo chtěl jsem po nich běžet 5 kilometrů a oni prostě to nedali. Já říkám, kluci, jestli já to uběhnu ve svých 58 letech, tak vy byste to ve svých 30 měli uběhnout taky. Ale oni to skutečně nedají. Jo. Oni to prostě, ta fyzička tam není. A jde to prostě dolů. Já neříkám, znova se opakuju, že to nechci paušalizovat, ale myslím si, že obecně ta generace je taková, že mně to přijde tak, jako že chlapi přestávají být víc chlapy. Jo, že to je takový jako celospolečenský jev a to máme i ve vztazích a tak dále. Že jo? Takže bychom se dostali ještě někam úplně jinam. Takže je to ten prostě ten celospolečenský jev, že ta kvalita těch chlapů po takový tý opravdu chlapský stránce, takový to, co chlap primárně lovil a bojoval, že jo, tak, že to jde dolů. Že to je vlastně i díky jako způsobu života. Teď ti ale říkáš trošku zakázaná slova, jako chlapské a tak. Ano. Já vím. Ty jsi typický toxický maskulinik. Já se tím netajím. Ne, ale vy jako toxický maskulinisté, já nevím, jak se to sklonilo správně, ale kam to teda povede? Jako když se prostě, jako dlouhodobě, když se budou snižovat standardy, tak jak budou vypadat ti ochránci čehokoliv za 10-20 let? A celá ta situace, protože pak jsou taky ti kriminálníci, že jo, proti kterým jsou ti ochránci. Na tohle je úplně krásný, jako v podstatě mně to přišlo svýho času jako parodie, ale když jsem se na to díval asi před půl rokem, tak už jsem se tomu úplně nesmál. Demolition Man. Buďte dobrý. Ano. Buďte dobrý. Jo? K tomu to funguje. A na druhou stranu byl ten gauner, který prostě dobrý nebyl. Jo? A když k němu přijdete, a Petr by mohl přijít nějakému gaunerovi a říct, buďte dobrý. A co on udělá? Prostě mu ji natáhne, protože nechce být dobrý. Že jo? Takže jako není to dobrý. Ale já to vidím... Myslím, že to je nějaká historie, já nebudu říkat kam, protože se tomu nevyznám, ale vždycky se říkalo už od mých dětství, že dobrý časy dělají slabý muže tvoří slabý časy, no a pak to musí zase jít obráceně, že jo, že ty zlý časy pak dělají silný muže. Ale to si neřek ty, to už jsem někde četl. Říkám, že to je z nějaký historie. Já myslel, že to slyšel. Ne, to je poměrně často citované teďka jako... sousloví nebo úsloví, přísloví, jak to nazvat. A v jaké fázi si myslíš, že jsme teďka teda? No tak teď jsou dobrý časy. Jo, já vím, že se mluví o tom, že je to špatný. Počkej, ty špatný, jo? No to přijdou. Já si myslím, že tohle to ještě daleko nevykumlilo. Mezi lidmi je spousta peněz. Když všichni šetří, všichni říkají, že nemají. Ano, snižují se příjmy, zvyšují se náklady, ale pořád ještě máme. Nikdo nemůže říct, že nemůže jít do obchodu a nekoupí si jídlo. Jo, prostě mají kde bydlet. Jo, ta většina populace pořád je opravdu v nadstandardu. Když se podíváš do světa, tam, kde jsme my jezdili, tak tam nebylo standardem 3x denně se najíst. Dokonce ani většina rodiny, já si pamatuju v Indii, teda v Pákistánu, jsme byli v jedné části země a ve stanu bydlela kráva a celá ta rodina bydlela okolo toho stanu. Jo? Takže tam ještě daleko nejsme.
Jo, to teprve prostě přijde. Počkej, já jako myslíš, že tam jako budem směřovat nějakým smyslem? V tom smyslu, že prostě až přijdou ty zlý časy, tak ty borci budou chtít dělat tuhle tu práci, co jsme dělali my, a budou chtít plnit tyhle ty standardy. Stát si možná vzpomene, že ve školství bývaly braný nějaké věci a zase to tam zavede, aby ty děti měly nějaký zájem o to se pohybovat. A já neříkám, že to musí být nějaká braná povinnost. Jo? Já říkám, že jenom říct těm učitelům, ano, stojíme za vámi, vyžadujte od těch dětí, aby došli, doběhli, přeskočili, podlezli, to je jedno co. A my vás před těma rodičema, který pak tvrdí na tom, že můj syn a moje dcera se necítili komfortně, my vás přikryjeme. Pak to půjde. Souhlasíte s tím nebo ne, kluci? Hele, já jako s tím souhlasím a ono ve své podstatě, jako vem si, a teď to teda není úplně jako o společnosti, ale jenom naší, ale myslím obecně, v podstatě jako válka na Ukrajině nám ukázala, že my jsme tady od 90. let žili v nějakém jakoby snu, že se budeme mít všichni už jenom rádi, že pokud bude nějaká válka, tak to bude nějaká expediční operace proti terorismu. Takže jsme provedli konverzi zbrojního průmyslu, na armádu nešly prachy, že v okamžiku, kdy se prostě brali peníze, tak se to vždycky bralo se to z obrany. Zrušila se branná výchova. Co se týká té branné výchovy, když si od toho odmyslím ten komunistický balast, kterým jsem byl jako kluk zahlcený, tak co jsem se tam učil? Učil jsem se tam navigaci, učil jsem se přežít v lese, byly tam nějaký překážkový dráhy, jako to nebylo nic proti ničemu. Jo? A že bude muset dojít k nějaký změně. Jo? Tady se hrozně se teďka jako v souvislosti s válkou na Ukrajině mluvilo o mobilizaci. Jo? Já říkám, ale koho chcete za pár let mobilizovat? Jo. My starý dětky vychcípáme. A potom tam přijdou mladí kluci, který budete muset naučit zavázat ty kaničky. Takže i tohleto se bude muset nějakým způsobem řešit, jestli prostě chceme být připraveni na to, co by mohlo přijít. A že to, co se teď děje na Ukrajině, nikdo neočekával, že tam bude válka tohohle typu, že bude konvenční válka, vede se to rok a že uvidíme záběry, co jsme viděli z druhé světové války na prosto rozmlácený města. Nikdo to neočekával. Obrovský problém dneska munice, že jo? Munice není, protože jsme to všechno odbourali a dali jsme to pryč. Takže já si myslím, že ta společnost celkově by se měla probrat a začít přemýšlet trošku jinak. Petře? Snižovat laťku k IZS, policie, záchranka, tak je nesmysl samozřejmě, protože tam potřebuješ mít nějakého profíka, který ti potom na ulici pomůže. To je to samé, jako kdyby záchranka už taky měla podstav a řekli by ti, tak ty půjdeš do záchranky a on ti řekne, ale já jsem zubař jenom, to je jedno, ale jsi doktor, seš, ne, tak pojď. Jo. Takže to je prostě, já si myslím, a k té policii, kort, která je furt na té ulici, furt prostě jde vidět, cokoliv se stane, tak prostě tam koukneš kolem sebe, tak tam vidíš tu hlídku, když tam teda je, že jo, a snižovat to si myslím, že je jako hodně špatně. Ale zase na druhou stránku, že mám všude kamarády, tak vidím, že ty kluci, holky, kteří jsou na škole, a nebo jsou i po škole a nastupují, tak stále cvičej, že to potkávám, že třeba v posilovně, že fakt jako se o sebe starají, že to není jenom o tom, že ze školy jde domů a hraje hry a pak zase do školy a pak teda sedne do toho policijního auta, takže jako fakt na sobě dřou, takže to není, že by 100% lidí prostě šlo úplně do háje. To rozhodně ne, ale každej ví, že jsem strašný kritik to, že ženy nosejí obrovský culíky, copy, který nosejí uniformu. Protože já jsem tímhle poznamenaný z Ameriky, kde prostě musí žena v uniformě mít takový drdůlek. Je to samozřejmě z bezpečnosti učiní, že jí ten pachatel prostě nezatáhá za ten v vozovkách kraský ocas. Takže ona sice jako žena v uniformě, že jo, vypadá dobře, je to krásný, taktická vesta, je to nádherný, ale pokud má cop do půli zad, tak to není v učiní bezpečné. Mě to jeden tam na nějakým chatu mi tam jeden člověk od jednoho útvaru napsal, že ale ona tam nikdy není sama. Tak co jako, my jí pomůžeme, kdyby něco. A říkám, ale už je to to, že jí dává, že ona dává možnost tomu prostě jít naproti, že jí někdo zatáhá za ten cop. Takže jediný, co já bych jako fakt, jsou dvě věci, nesnížil tu laťku a za druhé prostě tady jasně nastavil, že pokud máš delší vlasy, než je nějak zdrávo, tak je prostě musíš mít v culíku. Takže Sinéad O'Connor je ideální policajtka. No,
Jenom ti chlapi, co se o sebe starají, pak mají nevýhodu, že je pak bolí záda, víš, to je takový. Tak já se starám o sebe až moc. Problém se zádama, ale kluci, jak vy to vnímáte, ženy u složek, jako je policie, urna, armáda? Ty víš, co ti řeknu. Tuším. Já jsem se k tomu vyjádřil jednou ze svých prvních podcastů a můj syn mi pak volal a říká, teprve teď jsi slavný, táto. Máš už svého vlastního hejtra. A bylo to právě kvůli tomu, že jsem rozmnožit. Řekl, že vlastně já, protože fakt jako od té doby, co dělám jogu, uvažuji podstatně víc jako člověk, který nechce agresi, chce se jí vyhýbat. Já opravdu věřím tomu, že žena do uniformy, takhle, když fakt to vnitřně potřebuje, tak jo, proč ne? Jo? Ale já bych ženu viděl spíš jako tvůrkyni té lásky, té rodiny, toho bezpečí. My k ním zhlížíme, my se k ním vracíme, my potřebujeme jako ten pilíř těch našich jistot. Já fakt nepotřebuji ženskou, aby mě chránila. Jo? A zase v té společnosti je bohužel spousta chlapů, kteří potřebují, aby je chránila ta baba. No? Takže pak se nedivím, že si vychovají dcery k tomu, aby skončili třeba někdy v těch ozbrojených složkách. Za mě žena je úžasný tvor, dává život, na planetě by jsme nebyli ani jeden z nás, kdyby ty ženy tady nebyly. A myslím si, že by bylo fajn v té společnosti se naučit, že žena opravdu nemá v uniformě stát v té první linii. Tak gratuluju k rozšíření. Jo, to jako nepochybuju, že to bude zase, ale... Jak to vidíš ty? Hele, já to vidím asi podobně. Já ne, že by neměli být v uniformě, ale určitě by měli být na nějakých pozicích, ale rozhodně ne všude a rozhodně ne někam do přední linie. Jo? Já dám jenom jeden příklad. Já jsem nikdy nechtěl, aby jako byly tam nějaký tlaky, tak jsem nechtěl do útvaru ženskou. A nechtěl jsem jít tam ne z toho důvodu, že bych si myslel, že by něco nezvládla. Chraň pámbu, já si myslím, že ty holky dneska zvládnou hodně. Jo. Ale ten důvod byl naprosto pragmatický, protože v okamžiku, kdy seš někde venku a dostaneš se do nějakého velkého problému a někoho zraněj, tak vlastně ten princip je takový, že prostě ta jednotka funguje, ten člověk si v té prvním okamžiku poskytne ošetření sám, protože já nemůžu, jestliže mám 12 lidí, tak nemůžu teď 4 prostě poslat pryč, aby mi ho ošetřovali. A měl jsem strach z toho, že když tam bude ženská, tak když to budou normální chlapy, a my jsme tam byli normální chlapy, tak ty ženský máš furt ten ochranářský, jako máš potřebují chránit. A toho jsem se chtěl vyvarovat. Takže proto jsem tam tu ženskou nechtěl. Ženský fajn, super, na logistice, jo, kdekoliv, jo, vůbec nic proti tomu u policajtů, jako vyšetřovatelky a tak dále, ale na ulici mi fakt nesedí. A já se teďka zastanu. Vyvaž tu debatu. Já se zastanu. Ať jsme vyvážili. Sorry, protože já to beru z pohledu ulice, protože takhle já jsem se ženou jezdit nemohl, ale vždycky, když někde něco bylo, zažil jsem hodně žen, které byly rovnocený při nějakém konfliktu s náma. Byly to fakt jako holky, které dokázaly dát pořádnou ránu, ale bohužel jsem zažil i kolegyni, která se zamkla v autě. A já říkám, tak to jako můžu si vzít svého psa Edu do práce a může jezdit se mnou on, že? A pokud ta žena na to prostě nemá a chce dělat nějaký parkovačky, tak ať dělá na okraji Prahy, tamhle v Klánovicích a nejezdí v centru. Ale já si myslím, že žena na ulici nebo ukázala, že jako má svoje místo v té uniformě, ale žena, která na to opravdu má, a myslím si, že některé ženy by si měly sáhnout do svědomí, jestli opravdu na to mají na tu ulici. Nejen prostě vypadat dobře v té uniformě, tamhle dát jenom někomu pokutu, protože pokud sloužíš v centru, tak si nikdy nemůžeš vybírat, koho chceš řešit, s kým se chceš bavit a tak dále, protože v tom centru potkáš úplně všechno možné, což jsou třeba frajeři, kteří mají prachy a myslí si, že když mají peníze, tak prostě ty jsi tady pro ně, ta uniforma. Takže za mě si myslím, že žena do uniformy patří, ano, ale já vím, že mě přeperou, ale já to beru z toho důvodu, že jsem prostě na rozdíl od kluků, že ho v té uniformě jezdil po těch ulicích, že jo, a řešil jsem veškeré věci a zažil jsem prostě, jak jsem říkal, už tu ženu, která jako jo,
kterou si jako byl rád, protože někdy i ta ženská uklidnila tu situaci. Ale zase jsem zažil zase ženskou, která prostě svým pisklavým hlasem to tam tak rozjela, že i já už jsem byl hotový z toho, jakože to, tohle, tyhle, jsem říkal, tyhle, ať jde pryč normálně, ať jde pryč, no. Nebo se začnu stekat taky. Tak já si myslím dobře, že to je vyvážený, jo. Že prostě že dva, no, máme, tak, dva tak. Máme takový názor, Petr má jiný názor. Takže urna a armáda, ne? Městská policie, ano. Ale fakt, asi já bych to možná doplnil za sebe, než mi někdo hodí zápalnou láhev do okna. Teď je propustili. Mně fakt nejde o to, jestli ta ženská na to má nebo ne. Jo, to tady souhlasím. Jo. Proč by nemohla sloužit žena na ulici a vykonávat tu práci úplně stejně hodnotně jako jakýkoliv jiný chlap. Jo. A fakt věřím, že existuje spousta ženských, který by to dělali i líp než dost chlapů. Ale moje vnitřní nastavení je, že ta žena má být ta, která vlastně mě zahltí láskou a ne na mě bude bránit se zbraní v ruce. Jo, to je jenom to vnitřní nastavení, jinak jako já bych nikdy neřekl, že ženská na něco nemá. Naopak, jo, já bych vždycky podporoval ty ženy, jo, i když třeba já s tím nesouhlasím. Já tím třeba naprosto rozumím, já to mám jako stejně v tom, že já ty ženy vidím jako krásné, jemné stvoření, když chce být ostrá, tak ať je ostrá, to nikdy jim zakazuje. Ale já mám třeba doma dvě ženy, že jo, moji ženu a dceru. A dceři jsou 3 roky a samozřejmě bude krásná, něžná, ale bude chodit ke strejdovi Petru Kru Macháčkovi na MMA, protože chci, když narazí na nějakého fešáka na ulici, aby byla věděla, kam ho kopnout a kam ne. No, ale to pořád pro mě platí, že prostě já to dítě neporodím, a to i přesto, že v některých částech světa už se tvrdí, že muži můžou mít děti, jo, ale ta žena prostě je pro mě ten zárodek toho života. To je prostě úplně někde jinde, než se to dneska posílá. Víte, jak krásně něžné to je. Já teď přejdu k dotazům. My tady máme spoustu dotazů, takže já to projedu, protože ten koncept je, že my nejdem domů, než se přečtou ty dotazy, jo, kluci. takže to musí. Tak začni. Mě psala žena, jestli jsem v pořádku. Tomáš Pražák, zdravíme Tomáši, členem 1 měsíc už je našeho klubu, zatím měsíc, ale doufám, že Vox bude fungovat ještě dlouhá léta. Konečně kanál, kde se nebojí lidi říct názor, ač je sebe víc ostřejší. Budeme fungovat ještě léta, budeš tady s náma, Petře? Jasně, teď mám svůj tady, že pořád Lumiru. Svoje měděl. Místo. Svoje místo, držím si k mikrofon, nikdo nemám. Zatím tebe nebyl, že ne? Ne. My jsme to řešili. My jsme to řešili, nicméně Gabi mě předběhla, ty jsi byl u ní, aha, na rozhovoru a já jsem si říkal, jestli prostě ve Voxu, aby si byl i v druhém pořadu, takže jsem řešil, jestli to je dobrý nápad nebo není. Mám totiž pořad policie v klidu, víš, a tam a jestli, je zaměřené na tady tyhle složky přímo. A jestli právě by to nebylo už takový jakože únavný, kdy už jste se jako bavili o věcech, který, protože jsem se na to podíval. Ale jsem si říkal, do prčíc, abych se zeptal na takových nových, takže se to... Honzík Eš za 2000 korun, jakou katanu nebo co? Jsem tu poprvé, ale tak by bodla na zeď. Honzíku, tuhle katanu od Masoprofit, tady někdo měl koment na moji ruku, já jsem totiž řezal tady tou katanou doma a je fakt ostrá. A plus k tomu ještě dostanete tady exkluzivní nášivky od Petra, teď jsem trošku horský. Nášivku a samolepku. Tak. Z jakého to bylo oddělení? Newton. Los Angeleská policie, oddělení Newton. Mm-hmm. Honzík Eš navazuje, i když vlastně co nevykovala CZU mi do baráku nesmí, tak to dejte potřebným. Jo, takhle. Kluci, chcete někdo katanu od Masoprofit? Ne, zatím děkuji. Totiž Honzík vede. Honzík, Eš, Bren, ano, ne. Na všechny. Tak za mě speciálně Bren 2, myslím si, že je dobrá zbraň, takže ano, tam spíš vnímám poměr cena-výkon, kdy si myslím, že ta cena je poměrně, jako není malá, takže, ale neurozhodně to není špatná zbraň. Já s ní nemám vůbec žádnou zkušenost, jednu, a fakt jako to zlehčuju, jo. My jsme byli na výstavě v Brně, já jsem si chtěl půjčit a jak jsem za ní vzal, tak říkám, mohli byste mi ji odmontovat a ona není přimontovaná. Jo, fakt byla těžká proti tomu, co jsem používal, fakt jako mi přišla vodost.
Já s tím jak nemám zkušenosti, my jsme si z toho zastříleni. Tenkrát z jedničky. Z jedničky? Z jedničky. Aha, tak já mám teda zkušenost jenom z jedničkou, ale to bylo jen tak jako si to vyzkoušet, taký to je. Jinak já prostě tohle ne. Miss Vic tady na to píše nikdy. Zdravíme do Valmezu. Z Valmezu. Josef K. dal 5 členství kanálu, děkujeme. Honzík to tam měl delší dobu, tak znova Bren, ano, ne, teď už to bylo zodpovězeno. A tady máme majstro Tomáš Pražák zase, majstro Neser, to je na mě, koukej dát hostům buď chili nebo úplatek, aby si z nich opravdu dostal pořádně pikantní názory. Zatím se drží až moc krátka. Vidím na ruce nějaký vpichy. Bum. To je ten nůž. Tak kluci, nějaké veselé historky ze zatýkání nemáte? Ne, jako z misí. Mě zajímaly... Publikovat. Právě. Něco tak jako na hraně. Trošku si slízneš ten hejt. Ale něco, co ještě nikdy neřekl. Ale třeba, co mě překvapilo. My jsme tam jezdili po ambasádách a samozřejmě se vždycky, když měli velvyslanci party, tak my jsme se s těma klukama z těch ochranných týmů slezli někde jinde. A fakt mě překvapilo, že největší sranda byla vždycky s Němcem. Vždycky to je protimluv. Ano, ale jako já jsem nezažil větší srandu, než když jsme byli na německé ambasádě, nebo oni dorazili za náma. A ty začátky byly úžasné. My jsme začínali, že oni nám řekli, jaký znají český slova, takže pivo, holky, že? A my se ptali, co známe my, a já říkám, ty já umím jenom hendehoch. Bylo vymalováno, rozdali se piva, fakt jako s nima byla největší sranda teda, no. A co Němci, se týká... Jo? Němci, bezkonkurenčně Němci. Největší suchaři Turci, největší škrti byli Řekové. To se stálo venku a kláposilo tam, nám nedonesli málem ani vodu. Jo, ale nejlepší byli Němci vždycky. Měli krásný bazén. Ale myslím, tak krásně diplomaticky si z toho jako vybrusil, že si něco řekl, ale vlastně... Tam se nemá co stát, tyjo, tam prostě sloužíš. Čas od času někde něco bouchne, občas dostaneš do kožichu, tak se to pak musí opravit. Počkej, někde něco bouchne, ty jsi říkal, že v jednu dobu, když jste byli v Bagdádu, takže tam bylo 200 výbuchů denně. 200 až 300, no, tak to víš, no. Svým ženám jsme volali, že se tam nic neděje. No tak jako to občas něco bouchne, má trošku jiný význam. Jedna z mých žen, nebudu říkat, která, si myslela, že tam jezdím na dovolenou. Že jsme přijeli někam na nějaký Sadámův palác, tam byl nádherný bazén. Tak jsme ze sebe zhodili výstroj, vyfotili jsme se, bílé jak stěna, tyjo, v tom parnu. Vyfotili jsme se, hodili jsme to na sebe, poslali jsme to domů. No, brutální chyba, že jo, jako, protože fakt jsem přijel a jsi tam byla dovče. Se tam nic nedělalo. Jo, ale jako, tam se fakt jako hodně se pracuje. Víš, že jezdíš silnice, kde třeba Irish Street, tam v podstatě každý den dostal do kožichu nějaký tým, ať už Američani nebo takhle z té Evropy. Pak se jezdilo mimo Bagdád, to byly takové ty cesty okolo Faludže nebo na Hilu, ty byly hodně, hodně takový jako exponovaný. A pořád si řešil to samý. Pro mě byla třeba největší trauma, jo, že jsme jednou jeli, já jsem řídil auto, který bylo v podstatě jako krycí pro VIPčko a VIP malinko rychleji zvělo, tak já jsem musel fakt spěchat, abych ho odclonil. No a načudili to do nás policajti. No a to nechceš, jo, protože jako s těma iráčanama se úplně nedomluvíš. Kor, když tam oni nemají úplně jasno, jestli jsi s nima nebo proti nim, jo, tak jsem to auto vyrval z toho jejich. Jeli jsme domů a omejmali jsme pak ten lak jejich, že? Naštěstí to byl pancerák, tak se to vyklepalo a pak jsme čekali jenom, jestli z toho něco bude nebo nebude, že? No, ale to byly historky, dneska už je to snad promlčený, že to je víc než 20 let. A myslím, že když se nestalo nic od nás, tak se určitě nestalo nic ani jim. Okay. Lumíre, Irák, Kosovo, Afghánistán, Sýrie. Hele, jako těch historik je spousta, teď je otázka, jako který jsou vtipný. Jo? To je jako takhle těžko říct, ale spíš taková jako zajímavost, navážu zase na Irák a přesně na ty Sadámovy bazény, kam jsme se chodili koupat a tam byl takový asi 6-metrový můstek. A z toho se skákalo jako po nohách, že jo, a pak tam přišel nějaký pokerovaný mariňák americký a skočil z toho po hlavě. A já na něj koukám a říkám,
si v duchu, no to, co dokáže Američan, já dokážu taky. Takže jsem vylez na ten můstek a skočil jsem dolů po hlavě, bohužel já to neumím, takže jsem se zřítil takhle jako bokem na tu vodu a prorazil jsem si bubínek. Že? Když jsem vylez z té vody nebo když jsem plaval, tak jsem jako nic necítil. Tam jsem se na lidi, jako, že to bylo v pořádku, že to bylo v rámci show. A pak jsem vylez ven a zjistil jsem, že nemůžu chodit. Jo, protože jak se ti prorazí buben, vlastně, tak se ti rozhodí rovnováha, já nemůžu chodit, tak kluci mě posadili na kraj toho bazénu a já jsem tam tak seděl a říkám, ty vole, jak já se vrátím domů z Iráku s proraženým bubnem, který mám, protože jsem skočil do bazénu. Ale jako říkám, prostě jako to je jako různý historka, jako nepřijde mi jako vtipný. Jo. Vtipný, můžou být jako zajímavé, protože jako, já vím, že pro vás je to tak, vy jste to prožili, že jo? Jste to i jako možná na nějakých rozhovorech říkali, ale pro ty lidi to ví jenom z televize, víš, jako, že to znají. Takže jako, já, jak probíhá jako běžná služba? Hele, ono je to je jako něco jiného, je, když jsem byl v Iráku, kde jsem dělal to samé, co Martin, kde jsme v podstatě jako dělali doprovod, že jo, nejvíce, když se jezdilo na letiště, tak tam v té době, když jsem tam byl já, tak se tomu říkalo dálnice smrti, protože tam byl prostě každý den tam byl nějaký nástřel. Takže vlastně jsme to řešili tím, že když jsme přijížděli na tu dálnici, tak jsme zapnuli kabáty v pekle sudy válej, rozhulili jsme to na 160 a doufali jsme, že nás netrefí. Ale tam to prostě prožíváš takovým nějakým způsobem. Co třeba bylo zajímavé, že vlastně, když jsme přijeli do Afghánistánu, tak jsme zjistili, že do našich RPGček nemáme protipěchotní munici, kterou tam měli Litevci. A přemýšleli jsme, jak to získat, a dneska už je to jedno, ale tenkrát jsme to vyměnili za chlast. Jo? Jsem z Valašska, přivez jsem tam slivovici a za pět litrů slivovice jsme vyhandlovali s Lotyšema nějaký protipěchotní RPGčka, který jsme potom jako výhodně používali, protože ty normální jako protipěchotě nefungujou. Co bylo třeba zajímavé, že v podstatě po nějaký době, co jsme tam působili, tak jsme si tam udělali jako fakt jako dobrý jméno mezi Britama a vlastně, když jsme, jednou jsem seděl v Bastionu, což byl ten největší kemp britský v Afghánistánu, tak ke mně přišel voják a britský voják a začal na mě ahoj. Jak se máš, jo, že se začali učit česky, jo, takže prostě takový jako historik asi člověk by vymyslel, ale vtipnej úplně, myslím, že nebo to je jako speciální humor náš a nejsem si jistý, že by se tomu lidi smáli, takže. Právě no. To no zkus, jako... ty totiž říkal v několika rozhovorech, že tam je jako extra černý humor, že jo. Samozřejmě, a tak to bylo celých 15 let. Na všechno se střelil do nohy, tak nejdřív je to strašná sranda, že jo? Jo, až takhle jako. Ne, ale jako to, na tohle bych navázal, že základní pravidlo urňáka je kamarádovo neštěstí naše největší potěšení. De fakt to prostě... To... Přesně, když si něco zlámeš, tak se tomu všichni smějou, ale nebo to v podstatě si vyprávíme vtipy, které jsou víceméně nepublikovatelné. No. A já si pamatuju, že můj kamarád si vzal kdysi za manželku dceru diplomatu. Jo? A ona ho jednou vzala na nějakou recepci a on říká, hele, tak jsem se tam pinknul. A začal jsem vyprávět ty vtipy, kterými se smějem. A říká, po pěti minutách ho odtahla od tamta kruč a řekla, že už ho nikdy na tu recepci nevezme. Jo. Takže to je jako ten náš humor je takový jako hodně specifický. Myslím si, že není publikovatelný ani tady, když je po 10. hodině. Jo. Že to prostě jako nejde pustit. Okay. Martin Jaroš se ptá, pane Reichl, to jste vedle? Reichl, to bude asi pane Reich. To bych se proti... Reichl, to musíte na Václava. Proti Reichlovi bych se, Petře, asi dost ohradil. Kéž by byl každý v IZS jako vy, respekt. Děkuji. No víš, děkuji. To je hezký. Děkuji. To je pěkné, pane kolego. Děkuji. A tady máš ještě teda jednu jistá slečna nebo paní Michaela Brožová. Neznám. 50 korun. Otázka pro Petra. Když na tebe večer doma budu čekat v uniformě, dovezeš mi chlebíček a dlužíš mi 50 korun za tenhle dotaz. Jsi nějaká faninka.
Nevím, já se pak podívám, co to je za slečnu. Jo, dobře. Dobrý. Vy víte. Ano. Nick Jakoby, ahoj Petře, Michal Šopor ve své knize Americký deník uvedl, že v LA obyčejný hlídkař řeší to, na co si v ČR volají zásahovku. Je to až tak? Skoro. Skoro tak. Je pravdou, že já jsem byl na cvičení s psovodama. Oni dostali to, že frajer v baráku se zbláznil, nějak mu křupnul v bedně. Asi toho víc vyhulil, než zvládl. Vzal samopal, že to tam bude řešit. Tak nás tam vlastně povolali. My jsme přijeli na místo a už tam byli hlídkaři a už to tam řešili. Takže vlastně de facto, kdyby tam přijela místní oddělení krakovská, benelická a barťák a ty to tam řešili. Takže takhle v LA to je, to už musí být jo něco, aby ten SWAT tam vyjel, ale co jsem koukal, tak hodně jako psovodi tam jedou. Oni mají de facto stejné vybavení jako ta zásahová jednotka, ty vesty, přilby a tak dále. Takže a ty hlídkaři to tam mají fakt dokonalý. Já jsem teďka naposledy, tak jsem byl na aktivním střelci ve škole. Jsem si to natáčel, fotil jsem to, zjišťoval jsem veškeré ty podrobnosti toho a každá ta akce, která tam je, tak končí tím, že na místě se udělá briefing, že to není o tom, že prostě tak jo, všichni jste ready, jedeme domů, ale ty policajti se tam sejdou na jednom místě, pár policajtů stojí zády, samozřejmě hlídá to okolí, aby všichni policajti nekoukali, že ho dovnitř prostě do toho centra toho, jak se to tam řeší, ale aby někdo hlídal okolí, protože v LA tam prostě musíš se koukat kolem sebe. A hned se tam řeší ta daná situace. To oznámení, kdy přišlo, první auto, kdy přijelo, jestli měli nějaký problém, když přijeli psovodi, jestli oni měli nějaký problém s nějakým hlídkařem, nebo jestli něco bylo špatně. A všechno se rozebralo hned teď na místě a tím se vlastně oni učí a rozebírají tu situaci, protože druhý den, když potom přijdeš do služby, tak instruktáž začíná tím, co se událo a řeší se tam třeba tahle situace a tím vlastně dáváš najevo těm kolegům, že dávejte si bacha, protože jsme zjistili, že při takovéto akci tady nějaký kolega udělal takovouhle blbost a tahle blbost příště může, nedej bože, někoho stát život. A tady jsem to jakože fakt nezažil. Já jsem byl u toho, když byla nahlášená bomba na Václaváku v bance, to bylo asi 8-9 let zpátky. A ono to bylo docela vtipný, protože my jsme stáli na Václaváku, nic jsme nevěděli, najednou přijelo pejáci, ten na mě zařval z okna, v bomba je v bance a jeli dál, jeli pryč a říkám, ta banka je tady, kam jede. A chyběla místní znalost. No, a tak jako se to tam nějak řešilo a potom, když to vlastně de facto úplně celý skončilo, tak se všichni rozjeli pryč, víš, že nikdo prostě najednou neřekl, pojďte sem, pojďme to rozebrat, jestli všechno bylo v pohodě, měli jste někdo nějaký problém na stanovišti, protože se uzavřel celý Václavák, metro přestalo jezdit, všechno prostě se zastavilo, protože to bylo fakt ostrý a tam prostě na to strašně na to hrajou, mm-hmm. To je bomba. Tady Honzík Eš, tak tu kudlu vezmu, řeže tím i mistr Málek. Děkujeme. Ona je fakt ostrá. Honzík Eš, ještě pánové, teď se poperte. SA-58 nebo AR-15 M4? 58. Za mě rozhodně AR-15 M4. A je to v podstatě... Tak, teď proč? Já vysvětlím svůj úhel pohledu. A já jsem naprosto jako zastánce ráže 5.56 nebo civilní 2.2.3 a jsou k tomu dva hlavní důvody. Jeden důvod je praktický, protože když jsem byl venku, tak jenom na sobě, na vestě jsem měl 9 šuplíků, myšleno zásobníků. 10. jsem měl v pušce, to znamená 300 nábojů a v okamžiku vlastně, kdy se dostaneš do kontaktu, tak první, co je, že chceš zaujmout nějakou palebnou převahu, takže to tam začneš sypat. Takže si nedovedu představit, že bych nosil 7,62, ta hmotnost už je poměrně vysoká, takhle jsem měl na sobě přes 40 kg. A druhý důvod je v tom, že vlastně 5,56 má na 300 metrech víceméně plochou dráhu letu. To znamená, že ona ti na 300 metrech
padne o nějakých 20 cm. Kdežto 762 ta padá na těch 300 metrech o nějakých 80 cm. A v okamžiku, kdy máš na zbrani kolimátor, což je ta optika, tak vlastně ty ho vemeš a na toho chlapa zamíříš a víš, že když mu budeš mířit někam sem, takže to půjde někam sem. Když bys měl optiku na 8,50, tak mu musíš mířit hodně nad hlavu, musíš to zvednout na těch 80 čísel a už je tam potom problém. Takže za mě rozhodně jako AR-15 nebo M4. To jsou pádné argumenty. Naprosto souhlasím. Jo? No jasně. Jsi říkal 58? Samozřejmě. Jako pro mě to furt platí, protože prostě jsem viděl, jako, co potřebuji rozbít v tom Bagdádu. A to bylo jako auto, který ke mně přijíždí. Aha. A tam prostě větší bere. No. My jsme sehnali průbojně zápalný, takže tím jsem věděli, že nám to chodí skrz to auto. A prostě pro mě ta 223 nebo 556 byla moc lehká střela, aby s tím autem pořádně zacvičil. Mm-hmm. Takže já bych vždycky preferoval. Vždycky jsem měl dvě. My jsme měli ve 223 a tu kosu jsem nebyl línej nosit taky, takže ten baťoch byl fakt těžký. A to jsi užíval, že? No samozřejmě. Tak já jsem tam měl ještě vodu pro velvyslance, jídlo na jeden den, nový trenky pro něj, to si dělám srandu. Indulona byla. Ne, oni měli fakt skvělý, tak jako, a že byste ochránili naši sekretářku, no to víte, že jo. Pokud není z Česka, tak mě fakt strašně zajímá tenhle baťoch. Tak se ještě co ty? Já se teďka zastanu mladé generace, jak Lumír teď předtím teda hezký, říkal. Já že mi říkáš mladé generace. Počkej, ne, jak jsi říkal ohledně toho, že ty kluci dneska nedokážou ani uběhnout nějaký kilák, je jim 30 a hlavně, že si na Instagram udělají nějakou fotku, tak AR-15 zase vypadá líp na fotkách, když ji nastrojíš. To je ale otázka, jak se na to díváš. Tyjo, jako ne, já si chci, protože ty máš svůj a já vám dám prostředek, prostě já zastanu se mladý generace, že prostě vypadá líp na fotkách. Samozřejmě ohledně střelby, já stojím za Lumírem, protože já mám něco doma podobného. Já si stejně ještě myslím, že u tebe je to i proto, že to je americká zbraň. Samozřejmě, a to je americký je dobrý. že to tam, jako když dáme před sebe dvě krabičky cigaret. No, Patriot 850 česká. Já ti rozumím, ale prostě já mám doma taky 223 Já ho znám 12 let a vím, že to prostě dvě krabičky cigaret, kamaráde. Tak přátelé, ještě se chvilku ptejte, my už jedeme 2 hodiny. Už víc než 2 hodiny, dokonce si myslím, ne? Dvě hodiny. Že ještě chvilku, jestli to... Ještě chvilku a pak si... se pustíme do těch chlebíčků. Tak přesně, máš. Mám dovést. Domů vzít. A teď jsme to odkopali, jak to je celý. Ale mě by ještě zajímalo, pro lidi, co to nezažili, jako co se, když jste v té misi, a teď je prostě kontakt, a vy jste v přestřelce a na vás střílí, jako co se děje v člověku? Co se ti honí v hlavou? Máš strach? Zkuste to popsat někomu, kdo to nezažil. Tak jako kontaktu mě určitě víc. Tam je v podstatě... Zaprvé tohleto se... Tam primárně jde o to, musíš to zvládnout psychicky. To je nejdůležitější. Jestli to zvládneš psychicky, nezjistíš dřív, než když se do toho kontaktu dostaneš. Jo, protože tady můžeš cvičit, jak chceš, můžeš pobíhat po střelnici, budou ti střílet kolem hlavy, ale furt víš, že to je hra. Do té doby, než první přiletí odtamtať sem a ty víš, že tě někdo chce reálně sundat. V okamžiku, kdy se dostaneš do kontaktu, tak první věc, kterou se naučíš, je, že se upraštíš vozem, protože je velký rozdíl strefit stojícího chlapa, klečícího chlapa, ležícího chlapa, a když to psychicky zvládneš, tak prostě začneš dělat svoji práci. To znamená získat palebnou převahu a pak se prostě rozhodnete, jakým způsobem, jestli se stáhnete nebo půjdete přes. V okamžiku, kdy už seš v kontaktu, tak už na žádný strach tam není prostor. Tam už prostě ne. Jo? Každý se bojí. Kdo je venku a je ve válečné oblasti, a myslím si, že mi to Martin potvrdí, tak se každý bojí. Akorát s tím strachem musíš nějakým způsobem umět pracovat. Jo? U mě fungovalo to, že jsem prostě byl přesvědčený, že ji nemůžu koupit.
Jo, jako jo, jo, tam, tam toho se... si dostal toho supermana. Jo, jako, ty... jo, prostě tam, jako v okamžiku, když jdeš do něčeho, ale to funguje i tady. Když půjdeš, prostě půjdou někam policajti a budou se bát, jako že jí koupí, tak tam prostě nepůjdou, protože nevlezeš někam, kde si myslíš, že jí umřeš. Já jsem četl velmi zajímavou knížku, ta knížka se jmenovala Oběti války a bylo to rozebírání myšlení vojáků za 300 let zpátky. A je to furt to samé. Ty víš, že tam to nebezpečí je, ale ty věříš tomu, že ty jí zrovna nekoupíš. Jo? Takže, jak jsem říkal, bojíš se, ale v okamžiku, když už se to rozjede, tak na ten strach už tam není prostor a pak už začneš pracovat jako stroj a řešíš situaci podle toho, jak se momentálně vyvíjí. Já souhlasím. Jo, jako přejdeš do automatu. No. Ale a měl jsi nějaké... Když se neposereš na začátku. Co jako můžeš, nebo jako můžeš tak jako mlžně to říct, nemusíš být přesný, ale kdy ti fakt jako bylo ouvej, když jsi měl tak lidově sevřenou prdel? Ty, ale to asi nejvíc bylo na padáku zrovna. To jsem chtěl říct taky, no. Jo, protože my jsme, když jsem střílel v Čechách, tak jsem většinou věděl, že to střílet zpátky nebude. No, v zahraničí. O tom se nemluví. Jo, no tak jsme tam. Ještě ne, ještě jsem moc mladý. A hlavně kluci, co se mnou zažili, tyhle věci slouží. Já tě pozvu do Mr. Kubelík show, tam pojídáme takové extrémně pálivé jídla a to rozváže ti jazyk trošku jinak. Ale ty jsi říkal na padáku? Jasně, já jsem to nezažil, aby po mně někdo střílel, jako to měl Lumír. Takže a promiň, nikdo... Nezapomeň to, ale co bys dělal, jako co si myslíš? Já vím, že ono to je, že dokud to nezažiješ, tak to nevíš. Přesně tak. Ale co si jako myslíš, že bys dělal, kdyby někdo fakt vytáhl a začal po tobě? Já si myslím, že bych asi reagoval stejně jako Lumír, protože Lumír ví, že jsem takový srdcař a že bych prostě asi říkám, že fakt nevím, jaký to je, když po mně někdo vystřelí s úmyslem, že mě chce zabít. Ale... Za tu dobu, a hlavně Lumír, jak nás cvičil, tak věřím tomu, že bych nějak reagoval, ne, že bych prostě koukal, víš, jak to se... Ale v těch akcích je obrovská výhoda, že tam nejdeš jenom za sebe. Jo, že víš, že tam za tebou, před tebou, vpravo, vlevo jsou prostě tví kámoši. Když ty selžeš, tak ten řetěz prostě neudržíš pohromadě. Jo, jako myslím si, že tohle je obrovská spruha pro každýho. I když začne panikařit, tak myslím, že ve speciálních silách se najde opravdu zázrakem člověk, který pak se nesrovná a nepomůže tomu týmu. To fakt jako věřím ze srdce. Jako. Já jsem právě chtěl říct, pardon, že Lumír říkal to, že právě najednou zjistíš, jak funguješ, prostě jak jedeš, a to je přesně s tím padákem, protože než jsme šli poprvé do toho krámu hroznýho, protože oni mi ještě říkali, ty ještě rád z toho vyskočíš, chlapče. Ještě rád. To je přesně. Ale je to pravda. To lítá snad 100 let. No. A já říkám, už se to rozjede, a on, teď už jedem. Já říkám, to snad není možný, normálně to snad nemůže zvednout v životě tohle z toho. A já jsem říkal, počkej, ale tady už končí prdel, jako tady jsi nahoře, tady jsi prostě odkázaný sám na sebe, to není prostě sranda, jako tady, když jsme slaňovali, že oni prostě, to je o ničem jiným. A je pravdou to, že můj první seskok byl ten, že jsem měl hnedka zamotaný šňůry. Hned můj první seskok. A já jsem se ptal předtím, než jsme tam šli, den předtím, jsem se ptal na to, hele, řekni mi, co když se mi zamotají šňůry, nebo cokoliv se stane. Myslíš si, že budu reagovat, nebo že prostě fakt prostě ti ta palice najednou sepne a jedeš, anebo začneš zmatkovat? A mně se to stalo, že první seskok a měl jsem zamotaný šňůry. A jsem automaticky věděl, co mám dělat. Hned, že prostě chytnou ty šňůry, kopnout nohama, abych se roztočil, aby se to pěkně otevřelo. A takže myslím si, že jo, že bych prostě reagoval na tu danou situaci, která je, že bych se neposral třeba hned, ale možná až potom, kdybych prostě si uvědomil, co se stalo, přežil jsem wow a najednou prostě ty emoce třeba. Já tě znám 12 let a já si myslím, že ty by se reagoval. Pojď! Martin Jaroš, co vás motivuje ve vaší práci? Jako dnes. Dnes dělám to, co mě baví, a v podstatě dnes pro mě největší motivací je, že mám poměrně dost vysoké alimenty a ještě si potřebuji vydělat na skákání a na golf. No.
No, tak já to mám úplně jinak teda. Já protože tím, že učím jogu a masíru, eventuálně občas trénuju nebo koučuju, tak mě baví pomáhat lidem. No. Tak motivace, když mi pak někdo napíše, že mu to fakt jako pomohlo, to je asi nejsilnější. No. A taky jako musím přiznat, že já když odvedu pěknou lekci, tak mě moje žena víc miluje. Doufám, že se na to podívá pak. Taky to máš stejně, Petře? Taky tě tvoje žena víc miluje, když jdeš pěkný zásah? No tak já už nedělám zásahy, že jo, ale... A co tebe motivuje? Co mě v práci teďka motivuje? No. Jak jsem to říkal předtím, já jsem teďka spíš víc pro ty kolegy, že jim se snažím pomoct. A protože když já jsem byl na té ulici, tak mě strašně štvalo to, že jsem potřeboval tu pomoc toho člověka, který třeba sedí na těch kamerách, který prostě, aby mi dal tu informaci a třeba nebyla zrovna ta možnost, nebo nevím. A teď já jsem na té pozici a motivuje mě to, že prostě to, co mě sralo strašně, tak se snažím odbourat, ať ty kluci na té ulici mají co nejméně práce. Ne kluci, i ty holky samozřejmě, ty hlídky. Takže mě motivuje to, že prostě pomáhám, ne teďka lidem na ulici, ale svým kolegům, aby to měli jednodušší. Mm-hmm. Přátelé, kluci už se pomalu dívají na hodinky, půjdeme pomalu do finále. Já tady mám ještě Jaroslava Šikulu. Zdravím z Jesenska, chtěl bych vás poprosit o radu. Poprvé budu hrát hru v Laser Aréně. Je to hra, to vím, ale co byste mi poradili za strategii? Děkuji. Myslím si, že lepší radu nikdy nedostal, kluci. Co byste poradili za strategii do Laser Arény? To mě říkal jednou syn, musíš mávat všema směrama, nehledět na to, kdo jsou s tebou a proti. Jaká je nejlepší strategie do Laser Arény? Já jsem v Laser Aréně nikdy nebyl. Já taky ne, no, já vůbec nevím, jak to vypadá. No běha, jako vy, ale střílíte laserama. No to je právě to, že to není jako my. To právě není jako my, protože já jako kdysi jsem zkoušel, jako oslovili mě nějaký jako airsoftáci a já jsem s nima zkoušel nějakou taktiku, ale oni v podstatě celý to měli postavený na tom, že v tom zásobníku, já nevím, kolik těch tam má, jestli 300 kuliček, a celý to dělal, že to vzal a udělal vrrr, a říkám, no ale takhle jako to nefunguje, jo. Takže asi na Laser Arenu fakt neporadí. No, a nebo jak to udělal, jsem taky byl jednou takhle s airsoftákama, pak už mě to fakt jako nebavilo, tak jsem vzal dveře, doběh jsem až k němu a zastřelil jsem ho. A říká, to nebyl fér. A říkám, tady nejsi na olympiádě, vole. Tak, tady běžně reagujem na různé situace. Já tady teda vyberu jednu. Já jsem jich měl připravených spoustu, ale už nás to... Antikapitalistická kavárna musí po roce zavřít, nedokázala si na sebe vydělat. Tak jako ten kapitalismus jí tak zničil. Jak vy vnímáte tady tohle, a teď já to vezmu jako ze širšího, protože když dám druhý slide, ten je starší, ale třeba Greta řekla, že je čas svrhnout utlačovatelský, rasistický, kapitalistický systém Západu. To už je starší. Ale jak vy vnímáte teďka tendence, které ku podivu jdou jako často z Ameriky, z Británie, z Kanady, jako proti tomu odpornému kapitalismu? Jakože nastal čas to svrhnout. Ne, to je strašně jednoduchý. Oni si nikdy neskusili socialismus. My, co jsme si ho zkusili, tak jsme víme, že tohle to je bullshit a že to jsou prostě akorát řeči, že to prostě nefunguje. Ať si zkusí socialismus a pak budou vědět, že proto ta antikapitalistická kavárna nefunguje, protože to nejde. Jo, prostě lidi jsou lidi, víme, jak jsme tady žili, že to prostě nejde. Když to vemu úplně od toho, tak sama myšlenka o tom, že se všichni budeme mít dobře. Ta myšlenka není špatná, ale je prostě neproveditelná. Já si pamatuju, když nám tohleto vtloukali do palice, někdy v 70. letech, o tom, že za komunismu nebudou žádný peníze a budeme si prostě, vemeš si, co potřebuješ, tak mě první napadlo, že až spustí komunismus, tak půjdu do zlatnictví a musí toho hodně. Jo? A myslím si, že to je prostě zářný příklad myšlení a takhle to prostě je. Jo? Nefunguje to. Petře? A mě nekoukej, jenom prosím přepnout obrázek, protože tenhle člověk mě úplně, mám chuť vzít nějaký pořádný americký auto a pořádně se projet nějakým osmiválcem. A to je... Martine, je čas svrhnout kapitalistický systém rasistický?
Já si nemyslím, že existuje nějaký čas na cokoliv, jo, jakože prostě až to přijde, jak to přijde. Jo, já třeba obdivuju Gretu, jo, jako když vezme, že vyšla jako školačka, která demonstrovala před nějakým úřadem vlády, nebo co to dělala, teď je to světová celebrita, vládám říká, jak mají dělat politiku, ať už eko nebo eko, ekonomickou, tak si říkám, je fakt dobrá. Jo, takových vůdců snad víc, no, možná, kdyby měli víc rozumu. Děkuji, že jste to řekl. Jinými slovy si řekl, že chceš víc Gret, jo? Tak a já vím, že to dřív nebo později mi to někdo omedle o hlavu, ale já fakt jako obdivuju každýho, kdo něco dokáže, protože i z toho největšího hajzla se něco můžeš naučit. Jo, to vlastně učí ta yoga. Vlastně neexistují špatné a dobré věci. Jako jsou prostě věci. Mm-hmm. A jak to pochopíš, nebo jak to uchopíš, tak to prostě bude. A k tomu jsem měl ještě teďka, jsou hodně in různí aktivisté, kteří se lepí k silnicím, vyfukují autám kola, to bylo v Brně, SUVčkům, a teď je novinka, že se lepí k autům. Jsou kolegové tady. Jak byste to řešili? Viděl jsi, jen počkej zajíci. No viděl, no. Jak ten vlk se jak dostal tomu zajíci do toho auta? No. Já bych doporučil takovému aktivistovi na mým autě, ať se naučí fakt dobře běhat. No. Ne, je to, hele, někdy ve 40. letech ve Spojených státech se lobotomie nabízela jako léčebná procedura na uklidnění. Jo, tak nevím, jestli vracet se k takovémhle extrémům by mělo smysl, ale ty lidi by se možná měli zamyslet nad tím, jako komu škoděj a proti komu bojují. Ale jinak jako souhlasím, je potřeba rozhejbat tu, trošičku tu společnost. To jako rozhejbat. No přesně, tak ať je sranda, no. Mm-hmm. Jako taky nechci být ten, kdo bude mít nalepenýho frajera na autě, ale dokáže se nad tím dobře zasmát, jak říká Lumír. Není nic, co by nás nepobavilo, hlavně když to je někdo jiný. Já bych se s ním rozjel. No, jako přilepil se k silnici, aby ho tam nechal. Jo, prostě když je někdo tak blbej, že se přilepí prostě s vteřinovým lepidlem, proč tady, jako nechal by ho tam nějakou dobu, nechal by ho tam vykvasit, on by tam byl den, dva, já by ho tam nechal. Já by ho tam nechal, ať si to užije, pak samozřejmě, protože by se nedalo jezdit, tak bychom museli nejdřív kolem něj dát, že o tu ohrádku a práce na silnici, ať si tam fešák, ať si tam sedí a za nějakou dobu by ho dal pryč. No. Ale nechal bych mu, ať si užije svýho kozla. Jo? Jako seš pitomej, tak si to užij. Petře? Souhlasím s Lumírem, no. Přesně tak. Já bych tu ohrádku tam dal hnedka první den kolem něj, jak říkáš, práce na silnici, a nechal bych ho tam prostě, až by ho to samotného přestalo bavit, a pak bych mu samozřejmě naúčtoval veškeré náklady k tomu s tím spojené. A myslím si, že pokud lidi budou někdy až fakt nesmyslně, neříkám, že vždycky je to nesmyslný, ale někdy, kdy je to fakt až nesmyslný, tak bych jim dal až pro ně třeba i likvidační pokutu. Protože ať se na mě nikdo nezlobí, ale prostě zatarasit 10 lidí, aby zatarasilo magistrálu, zrovna v době, kdy prostě ty lidi jedou buď do práce nebo z práce, a tím, že se zatarasí 3 pruhy a pojede záchranka nebo hasiči, tak se přes ty auta prostě nedostanou, protože nemají kam uhnout, a díky 10 prostě lidem, kteří demonstrují za to, aby se v Praze pomalu chodilo pěšky. A přesně tak, jako když se přilepí na moje auto, tak musí počítat s nějakým následkem přece. Jako každý prostě tvoje jednání, špatné jednání, nebo si, ty si myslíš, že to je tvoje dobré jednání, bere nějaký následek prostě, a ty s ním musíš prostě počítat. To se dá dělat, no, tak jako já co, jako, on se mi přilepí na haupnu, mám sundat haupnu a bude jezdit bez haupny a on bude po Praze chodit takhle s haupnou. Tak vezmeme prostě ty ruce a takhle se strhnou a musel, a zase, já vím, že to bude bolet, bude to sakra bolet, ale zase na druhou stránku, jako, tak s tím musel počítat, ale přece. Já jako vnímám, že prostě těmhle těm lidem je problém, že se jim věnuje obrovský prostor. Jo, že se jim věnuje obrovský prostor a o to oni jdou. Kdyby se přilepili k silnici, dal se kolem něj ohrádka, tak si tady ty vole 3 dny seď a všichni by se na ně vykašlali, tak by to možná ještě udělali jednou, dvakrát a pak už by to nechali být. Ale tím, že se jim věnuje hrozný prostor, prostě politici se s nima baví, že jo, a tak dále, tak získají na popularitě a rostou jim křídla. Přesně tak, takže my se o nich bavit nebudem. A půjdeme do finále. Já tady vždycky říkám, co byste vzkázali, nějaký vzkaz budoucím generacím.
Něco, to, co... Začni z druhého konce, to si musím dobře rozmyslet. S budoucím generacím něco pozitivního, ať to zakončíme pozitivně. No, já bych teda použil slova, nejsou moje, ale mi se to hrozně líbí, jak říká, že nikdy není tak zlé, aby nemohlo být hůř. Jo, to je hezký. Já? No? Nevím, co bych řekl. Někdy prostě myslet si znamená hovno vědět. Asi by bylo fajn prostě víc koukat kolem sebe. Někdy se poučit od těch lidí, kteří tomu opravdu rozumí. A to je asi všechno. Tak teď je to na. Pořád nevím. Mám ještě něco říct. Měl jsi dost času. No, možná přemýšlet víc o svých činech, než soudit činy ostatních, že by nám fakt jako všem rychle a celkem účinně usnadnilo život. Tak, to bylo krásné moudro na závěr. Já vám všem moc děkuju. Já vás možná, jestli přijdete, ještě pozvu jednou a příště vám dáme trošku ostřejší pití. Jo, dáme tak, jako abyste měli dvojku v krvi a pak začnou padat ty historky, o kterých můžete mluvit. Jo, že se mluvit. Trošičku naruší frontální lalok, zábrany. Že to tam je. Každopádně, vítězem je Honzík Eš, tady tuto katanu. My podepíšete mu Honzíkovi katanu. Klidně. Jo. A tady nášivky napište na produkce@vox.cz. Takže já vám všem děkuju, že jste nás sledovali a příští týden se budeme zase těšit znova. Děkuju. Taky děkuju. Díky za pozornost. Jo, mě to moc bavilo. Děkuju. Díky.